set, Captain. You are ready to go. Šťastný nový rok, ano, správně. Chtěl jsem se najíst tady, ty vole. Dobře, myslíš něco z týho, ty píčo. Takže vás vítáme u novýho streamu. Po delší době. Já se z okroličky map tady od našeho kuchaře Davida. Vyzdravím všechny. Čau. Savka, Koubič, David, chlapci, pozdravte. Ahoj. Ahoj. Myslel jsem, že se na to dneska vyjebe, vole. On už jak dlouho nestreamoval, jak už ani neví, co mele, ty vole. Já jsem z toho vyskočil, jak z jednoucího vlaku, když máš spoždění, víš? Tak, my tady naletíme. Jsem přijel do jednoty, chlapcům koupit svačiny, on bude už je večer, ale víte jak? To jo, ale jednoty mají hodno. Ale jedu, neboj se. 15 měsíců, aha. A když tak, vemaj tu bednu piva, jo? Neboj se, to až po práci. Jak to? Neser. Dobře, no, neboj se nic. Ano, členové, je, já se koukám do chatu! Se se roštípal. Vy jste mě rozptýlili, oba dva. Oba tři. Tak, se nážívání bylo dost, tak tamhle Koubič už má krásný, dostal vyfasováno, krásný stroj. Jo. Podívejte, jaký má kloubrc. Aby nemě upal.
Vítáme všechny. Vítáme všechny. Otázka nevíš, protože by byl na čítaní textur, keď má se grafiky na vysoké. To nevím, to ti nedokážu říct, nejistu jasnovědec. Dneska jedeme hnoje. Já ještě musím to Zetora vytáhnout z dílny. Zetor, zase na dílně. A jedeme vyvážet hnoje. Minule jsme posekli... Opatrně nebo zlovím voj, jo, opatrně. Jo. Bacha na ty devítky, jsou letitý, vole, jo. No já jsem někdy vyvěděl z fabriky, ale jsou to, letitý, to, vole. Že mají novej, to neznamená, že je to nalakovaný, že to je nový. Já se dívám, vole, že špíňa, který to měl zimně spravit, jak to udělal, tak tomu dal štětko svár, vole. Hele, já to spravuju jako některý bazary, barvou. Nechte toho, jo. Štětková metalíza, jo. Jo, vole. Jirko, zdravíme všechny. Zdravíme všech 150 lidí, vítejte tady. Jak se máte čet, co nového? Kdo měl zvolený pivo? Upřímně jsem zapomněl, kudy se tam jede, vole. No, normálně pojedeš ty do vesnice. Ne, z těch krivníků se dáš, krivníka se dáš doleva a pojedeš furt po hlavní. Jo, Davide, doufám, jsi tam dal značky. Ale by tam být. Oni tam jsou, ale neví, jestli tam jsou ty přesně, co myslí, že tam jsou. A tě baliky? Já. No ty až potom. Já to hledám, ale není to na, píše nahrávání mapy. Máte všichni to pivo? Koubič určitě má pivo, nevím jak ostatní kolegové. No tak byla důležitě, ne vole, pojďte na něj věk. U rybníka jedu doleva a pojedu furt po hlavní, co je hlavní? No ta hlavní. Jak je ta tý symbol tý krávy? No ale rovno, nie tam, jak jsou tě zatáčky. No pojedeš furt po těch zatáčkách? To nechcete jít první furu s tím, vole. Ty vole, já jsem úplně v píči. Tak počkej na mě, no, ať. Pohoda, začalo mi 10 dní volna, zítra hurá na ryby, no to je pěkné. Tak se to houpe. A jí se dneska někdo převrátí. Ne, nebudeš lepší, keď pojedeš první, ano. Dnes vše zvláčeno, tak pohoda, stihnu se dojít na stream, no to je výborný. Davide, já radši pojedu, protože tady to bude špatné. Ty vole, tak to nebude jasný. Tak mi to teda nandej, baby. Tak si myslím, že to nebude, tohle je jasný, první natáčka jsem jasnej. Jak se mu to natáčí, jak se mu to... Co? Já jsi neviděl, jak se mu to úplně zhouplo. No počkej, se moc nesměj, ještě to naložím, jo. Koubi, co ta spojka? Ta spojka za... Slyším, jak ta počítaj zuby, vole. A co mám dělat s tím starým krámem? Já nevím, kdo to měl zimně, vole, dát vole do kupy. Já určitě ne, protože já nedám dohromady ani dva šroubky, vole. Ty dáš dohromady v smyslu plnou větu, prosím tě. Náhodou dneska jsem to dokázal, ale je konec měsíce. Ale víc co, každý řidič Škodovky musí mít klobouček. Ano. Ano. Pozdravujeme Pavla, zdravíme Pavla. Ale Pavel, když nosí klobouček, on nemá Škodovku, on má John Deere jako. Tedo, Pavel, bez klobouku to nejde. Já jsem měl nějaký klobouček, ale já nevím, kde je, ale já jsem ho asi ztratil. Já mám asi plno, že? Nemám. Narvu ti to tam toho, co nevíš. Narvi to tam. Čoldo, zdravíme. Bude ještě série už vysehrát ráně, no samozřejmě, že bude. Tak já nevím, co chcete, vole, nechcete... Jenže bohužel prostě ty... Já vám to řeknu tak, jak to říká Savka, byla na to sere. Tak. Tohle bombou pro dnešek končíme, díky, že jste přišli. A u dalšího videa se mějte a čuskus, jak by řekl Peťan, čuskus, pětikundus, čus. já jedu, hele, já to urvu. Ten má, počkej, pauzu. Má, no. Pauzu možná na jeden furt. Jako... Jo, tohle je nádherná mapa, tak však Davidovi se to vede, David je šikovný v tomhle. Dívej, tak to asi peklo. Co, můžeme jet? David asi ví, kam má jet. Na kotě.
Vojto, kdyby končí stream, no, já bych ti to řekl. Ale ty bys pak nemohl dlouho psát. A pan Dufek je tady, ahoj, Michale, ahoj. Ahoj Michale, ahoj, ahoj. Tak co, máš to uvalený všechno, co jsem zasel já? Jo, doufám, že ti nevytekl volej všechen. I s těma ostudama, vole, co dělal ten váš vedoucí? Mě to rychle jist nejede. Pojď, pojď, je. To je to furt řadí, vole, ten debil traktor, vole. Teď to má jeden kvalt na zpátečku, proč to furt řadí zpátečku, vole? Asi to rozbilo. Ty vole, jo, to... Tohle je Milana Musti, ven to někde pošle, bo. Ale já hovno. Taky, bo. Ale hovno, jedem. To je to... Kubiš, kolik už máš zase to fakt rochy mě? Ano, přiměřeně. Já úplně vidím toho Axtex se úplně přiměřeně. Přiměřeně. Ale já už nevím, jak je to myšleno, jestli je to letos, nebo za celou jako svůj... nebo s Focusem jenom, nebo s něčím, jako je takový to červený, co vodil dneska na podlohu do Polska, nebo já nevím. Ne, jak je to myšleno. Ale jako asi to bude hodně hektarů. Ano, vše zaváleno a překvapí, ani nevyteklo tolik olej a ano, i přes tu ostudu, ano. No, vole. Prý, letos kolik už. Prý, kolik letos už. No letos já nevím, vole, já neseju, já jsem sel sem tam něco s Focusem, jenom málo, jinak jsem připravoval si něco. Vojto, Koubiš nejezdí s tou, s terasemkou. Já nejezdí s terasemkou. Já si ještě uberu to, citlivost. A jinak je to jako docela dobrá mašina. Nebej tak těžká. No, podřaď, vole. A ta devítka to je jako kus materiálu, že? Co si budem. Ale má to proti našemu starému prontu jednu dobrou vlastnost. Seje to. Oh. To je docela usečky docela podstatná věc, jo? No a přesně taková podstatná věc u té staré sečky chyběla. A jedu. Nech se to víc koní nechce, musíme provětrat tady kobily. Přece si nebudu špinit. Já jdu v novým, ty vole, to se divím. Teď už tam dojedeš, už mě můžeš předjet. Já nevím kam. Furt rovně, to už dojedeš. Furt po asfaltu. To uvidíš, tady jdeš jasičko, jdeš nahoru dolů, projedeš lesem a po pravé straně budeš mít to pole. To mi to taky moc nejde, jak si myslíš, bo. O, oh, bacha, mě zatáčka, tam ti to jede docela dobře. No. Víte, jaké výhody, když mám jen pomalý stroj, že to je vždy menší pravděpodobnost, že to dá na bok. Ale není nulová! No právě. Ty je to taky do kopce, jede 25, vole. No, mě 16, až než podřadím, vole. Já vás doběhnem asi. No, dobrý! Ty vole, má Kristof, pak jde, vole! A proč blikáš? To. Pak kvůli takovým, když tu provázíme komba, nikdo nezastaví, kurva. A prosím tě, oni by nezastavili, vole, kdyby to jediné má jak na světě, prosím tě. Je pravda. No jak mě počty Kristove předjet, no. Furt rovně a ten Savka za minutu, já jsem v příkopu. Ne, to je už rovinko. Zdravíčko, zadrži, zdravíčko. Dobrý večer, bando, na star kaštané. Do prdele, co to je? I vole, David, jak mě bere, pozri, jak mě bere! Uhni. No tak jeď! Tak, ty vole, máš tady dálnici D1, ty vole, on mi říká uhni. Ty vole, nějaký mě se to pohupuje, ty vole. Kurva, něco se tam přeplal. Jsem si něco přeplý tady, jo, prdele. Jsem si přeplý řazení, já tady, dobrý, jdem. Nazdar, Martias. A to je David, no to ne.
Kdy bude stream z kolonie, jak se odhlasoval? No to buďme rádi, že stream vůbec tohodle. Jo, já jsem to chtěl připravit, já jsem včera ptal, nedostal jsem odpověď na otázku. Já jsem byl zhraný, tak ty... to nevím, jestli se napolihnete, vole. A do prdele. No. Ale Tomáš, ne, to není, tohle není buznádr, tohle je poctivá česká práce. Ty nevidíš ty tahy tou štětkou, co jsem tam měl, jak by mě napadaly z té štětky chlupy. Ale hlavně, že jsi přesně. Tady vás tady 224 víte, to tady děkujeme, že jste přišli. Samozřejmě, než odejdete, dejte like ando, dejte odběr. Pokud můžete, sdílejte náš streamus, kdekoliv samozřejmě. Pokud chcete voňavky, a tak to bysme mohli pak necháš na koubiče. A určitě nás sledujte na Instagramu. Tam je reklama, nebo něco. Ano, správně. Jehle, oni šli zpátky, ahoj. Nejedu. Ahoj. Popoli samo moc nechce. Tak to jsem zvědavý, co budu dělat já, vole. Kam to ještě vyklopí ten blbec? Ty vole, já jsem se tam docela hrabal, tak já nevím, co jsem dělal. Já. Tak já ještě vypřádu vůz a pojedu bez něj, vole. Voňavky se na do pokoje a cítím se jak v bordelu, takže chat jedině doporučuju. Hele, jak je to, když je zapnutý předek, musí to svítit červeně? No právě, že teď ho mají zaplay, vole, když je to žlutý. Prdele, jak já už zase nevím, jak se zapíná, vole. Ty vůbec netušíš, vole, celou dobu. Kde se to zapíná? Pravý CTRL a 789. Jo, tady. No to si pamatuju já, ty vole. Takže, a když je to červený, tak co? Tak je to vypnutý, ty myslíš u závěry. No. Tak je to zapnutý. Když jsou červený? Ano. A když je to žlutý jako to, ta čárka podélně, tak máš zaplý 4x4. Tak já jsem asi dojel. Tak já to myslím. Hej, mě levituje vlečko. Tak si zatím dojdi pro to, pro lánovo. Jo, ty vlečky prostě plný blbnou, ale to je pravda, ne? To budou klidně aj ze včerejší šichty. Měla by se přeměnila 8828HD. Dej tam jedničku, vole, jeď, kurva. Ty vole, nemáte číslo na servis, mě ukazuje špatně palivoměr. Jak to? Jo, aha, to je teplota, počkej. Já to mám volant. Pomoc, já nedojdu ani k tomu hnoj. Hej, co dělá ta vlečka? Dělá i mě. Vítě, zmrzlo, vole, co čekáš jako? V srpnu! To je debil! No to je kreten. Hele, taková otázka. Nemá tady někdo nějakého nového horša jako třeba Pronto? Já totiž nějak potřebuju zjistit, jak se spojují zásobníky. Bylo to asi kdysi napsané v tom návodu, co jsem dneska poslal do Polska, jako. To si jste nemohl... Si jste nemohl kopírovat? A k čemu by mi to bylo, když ten software v životě už nechci vidět? No, ale teď by se ti to hodilo. Teď mě mi to už úplně volný třeba. Já se jenom ptám, co tady mohlo. Já to vyklopil, haha. Že já nevím, já musím vzít jiný vlečky, oni fakt jako plný levitujou. Že jo. Ale mi to levitovalo jenom na poli. Já taky. Ale naštěstí ten pole není tak daleko, tak to je, ne, vole. Já stojím momentálně. Ale tady no, moc zapadá. Já tady vlečkou drifty, já driftuju přesně, zeptej si Kubiček, jsem má v práci. No měl jsem se výborně. A jsme ukápli sluzu, když to, ale sluzu štěstí, vole, to vodíš do zbrány. Přesně, měla na předjíždí už vlek. A to Pavel říká, ne? Vole, no, a na tě nefíčí. Oku a to kamion s tím promptem odjel z brány a Pavel říká, a teď to jedem zavřít tu bránu, aby se nám nevrátil, vole.
Milan, já to vyklopil, haha, Vlečka na slici, já vyklopila Milana, haha. Nazdar, Dané, zdravíme. Ahoj, já... Tome, já bych to bejt tebou smazal, jo? Takovýhle oslovení Kouba nemám moc rád. A žádnýho Jakuba tady nemáme! Já myslel jinýho Jakuba. Ne, určitě ne. Jaký všechny traktory máte v podniku? No tak je tam pár Holandů. 4 Fendi. Zetory. Je tam pár Holandů, to je z doby naší nerozvážnosti, když jsme to kupovali. Ano. Za to ještě tehdejší předseda jezdil na Molorku, co? Ty vole, tam podupal, vole, ten plech, kurva. To je, jaký kreten to je vysypal, že Milan? Já, ty vole, to ten... Automatický Milan. Vypíče jsme ten plech, měl být na střechu! Dobrý, a podstatý střeše není. Jsme to ještě nestihli, no jde sezóna, vole. Jo, to je, to bude v další pětiletce, viď? A to je, se, je, lagy. No, naštěstí nejdu tak rychle, tak je to dobrý. Co budete robit zítra, hoši, co máte v plánu? Já asi nic, já pojedu si fotit. Kam pojedeš fotit, když se nemá hejbat se zemí? No, v Kejda jede vždycky. A co? Co to je za kokotiny, vole? To ještě vymysleli, vole, v první republice, ne, vole? Co to bylo ještě dřív, vole? A co jako, vole? Ještě jak ta bába ze slunce se nody, vole, když si vás tou postaví pryč, vole. Já to vychytal. Jo, vole. Já to, jsem to nepřevrátil. Cože se nesmí hejbat na zemi, vole? To nemůžu ani prcat. A co? Protože to až budu bouchat do úlu. Já bych chci zakopat, víš, moje že moc se zemí. To jí mám jako nechat ten jen ležet venku? Operní trochu. On má na zítra jednání. Tak počkej, tak jedině, že bych tu hromadu vykopal ještě dneska večer. No bojíš mu se do půlnoci asi. Tak asi jdu pro manipulátor, vole. A to mě zajímalo, co bude dělat zítra kolega, vole, když bude set, jako. Tak on to bude házet z kotouča. Asi člověče by muset ty disky jenom zvednout, člověče. Má házet površku. Slavko, bacha na ty manévry! Milan, neslyšel jsi, že na hřbitově se nesmí řvát? Co? To je hajzl. To je sráč! Jo, on mu to doplávalo až teďka. Milane, pojedeme o prázdninách za tebou. Počkej, Milane, pojedeme o prázdninách za tebou, fakt, že tě potkáme. To dám, ta věta nám má docela smysl. Pojedeme za tebou, doufám, že tě potkáme. Když jedete za mnou, tě nepotkáte. Tak. Já tady znám ty cestičky, a když nechce, aby se jí se mnou potká, tak se mnou nepotká. Ne, co to tvoje staré GCB, jak je na tom? No jezdí. Tak je na tom, žalostně. Dneska jsem to, dneska jsem to zase vyfoukal. Stačil ti ten vzduch kompresoru, jo? Nemusel skupat nový, že jsi ho přehrál. No, naštěstí ne. Já jsem to vyfoukal v tomhle týdnu už jednou, víš? I péro. Ne, to bylo v minulém týdnu. Trudun. Či nechte to, co když na to kouká, vole. Jo. Tak má zítra plán jasný, vole. Sekretej, vy jste fakt dementi, vole, vás zabiju, vole. A tak u toho fotcení budeš moc bejt u toho až do večera. Koubič budeš moc zítra držet palce? Na to nemůžu mít čas. Já umím plnou hubu chlupu. Co děláte? Vozíme hnůj, kolega! Kam pojedeš zítra fotit? Jel bych s tebou. Nevím. Kam pojedeš? On sám ještě neví. A myslím, že on se zbudí tak ve 12 vole, zjistí, že už nikdo nejezdí, ale a nepojede nikam. Přesně. Hele, už je tady, už se uráčil příjem.
Dobrý den! Tak to nalož, ať můžu jít do hajzlu. Nechceš jenom jednu žlicu, vole? Tak mi to nevadí, já jsem poplazený od hodiny. Kravín tady. David už asi dělá přes rok na té mapě, myslím, Davide, ne? No už. Od loňského března? Já nevím, čo je březen. Třetí měsíc. No, tak rok. Marec. Zarec. Dáš si s náma fotku, až za tebou pojedeme, Milane? To já nevím. Tak asi jo. Což... Jak by za Milane dobrovolně. O to, že tebe nikdo nenajde, ale jak se naserete... Jak se nasere tebe, tak ho nikdo nikdy nenajde. Tudíž neserte zemědělce. Jo takhle, no jasný. Ještě víte, jak se říká mozkové obrně lidově? Křivoložka. To bys mohl zase zajet za Michalem do Staňkova, ne, tam nejedu už. Až příště asi někdy. Tam nejedu už. Až příště, teď je to vole 500 km tam a zpátky, vole. Ale jako by to by dělalo to problém, vole. Bude ještě někdy Slovakia tour? To je dobrá otázka. Když jsem psal Kristiánovi, tak on že by jel, ale jedině když se bude chlastat, říká to, že budu jako jediný já fotit. Jo, však budeš aj řídit, ne? Kam? Je to dobrý, mám moji školu. No, nevím jestli se učil od tebe nebo ty od něj, vole. Ne, mám ode mě. No, ještě se tím chlup! Já jdu do hajzlu. Polidná prdedaňku. Kurva, to nevyšlo. Neumí. Kdyby jsi dal bez předkáče, tak je to jednoduchý. Ale prosím tě, ty, nerozumuj. Na závěru se, na závěru nebo jak to jezdí chlapci, minou si jezdí to dobře, koukej, podívej se na to, však to valím, ne? Pod plným plynem. Tak to valí, bude... ještě nebyl ani z brány, vole. No však jo. Hele, Fádok bude za dva týdny až. On má takových videí, že neví, co má dřív vydávat. Ani mi nemluv, no. Tak promiň, no. Tak furt brečí, že nemá videa. A nebrečí, že má videa. Řve. Mám Mavic 3 Pro. Nazdar to mé. Když pomalej znojem, doslova. Správně. To vážení, na jahody mražený, tak, na jahody nevím. Mražený, no při mým debilním zpěvu určitě ne, neboj se. Taky to prosím nekažte naši hudbu, děkujem. Zase jste provětrali veterány, jo, jinak ahoj Savko. Ano. Koumíš prý, jaký máš dneska pivo? No tak měl jsem jedno zelený. A teď už tady mám Radegasta zase. To víš, já už neumím s tím pořádným strojem jezdit ani. Co máte všechno za stroje na této mapě? Fú, byl tam vidět. Yeah. Píči je, vyšlo to. Yes. To je kurva to. Kde kurva? Ty? Slyšel jsem, že tam v kuchyni povede rychlostní trať, no, mezi kuchynem a okruličkou, no, povede. Mrtka trať, skurvená. To musíš vyrousit. To je, jak fouká vzduch na kompresoru, víš? To je hnedka. Já jedu. Co máme? Dej si kozlíka koupit, proč si máš do kozlíka? Nemáme. Tak. Tak ale podřeď už tam ten kvalt. A jedu.
ty vole, tu mám i pivo i já. Kolik tam je? Ty jsi vědoucí debil, vole. Aničko, ahoj! Ahoj! Hoši, dneska ten Zetor jak tlakuje, vole. Jedeme. Co? To jsou peníze, kurva. Co zas meleš? Kdo krká, první ten se zdraví tvrdí. Maria, ti tenka dám pás, vole, já seru na tebe. Vole, nešponu. Můžeš zakládat sám a budu ovládat ten pás? Takhle, Davide, urmi ho. Já mám malej stůl na tu míš na nakládání. Zdravíme, zde spálo, zdravíme. Jak to je, že to máš, že moc nemáš? Tak jdu. To je vždycky u táty s Ifou jsme jeli, vole, vždycky bylo css, css. Foukala vzduch, vole, jak vole, v otáčkách, vole. Ahoj. Hlavně to nezasokuj, víš, jak se šikovnej. Náhodou, já jsem zakvalitoval jednou, začalo chcípnout a zpátky to naskočilo. Ty vole. A takový štěstí bych chtěl mít, vole. Achy. Pak to táta zakvalitoval v lese, vole, piču, to bylo kůň, to bylo čuráků. Počkej, já to zakvaltovat, vole, tak je to na generálku převodovky, vole, sunda tunel a všechno. Ty vadí mi do prdele, to jsme dělali jednou tady, vole, ježišmarja. Hoši, když slyším ten Milanu zpěv, tak se cítím jak na besíce na prkeným gimp. Milan, užhavý turbo, že samozřejmě. To je pořádně připravit. Jo, a proto nemá turbo, ano. Mám? Já bych rád zablikl, David, ale já nestíhám tady mačka. Tam nestačí, vole. Já to odfukvají na velice, já zastanu, není problém. Milan, tak co Velikonoce, však ještě ani nezačali. To mi budeš vykládat, ty. No skoro, dobře no. Já stejně nechodím, já to neprožívám. A je to v piči. Tomědosu, já nepotřebuji adresu, já vím, kde bydlíš, to já nepotřebuji adresu. Ale tak já ti to nadovezu osobně, no, když teda nechceš nic posílat, se bojíš, co ti pošlu. Ej, super síla povolená, Savka. Děkuji, Kubo, děkuji. Nespíše balíček s voňavkou, moc díky, taky děkuji moc. No píči, to jsou lagy dneska, kurva. Já piju Coca-Colu, já nic nepiju, já nejsou alkoholik. On je. Počkej, jak se tomu říká, co volí? Sám bléje do huby, ty vole. Já až v sobotu. Jdeme s kolegama z práce. Hej, upejte Milan. Já nepiju, já jsem abstinent. No. Cože je? Abstinent. A pak jo, tak vole, co takového opravdu existuje, jo. Já myslím, že jsou to nějaký novinářský keci jenom. Říkám, vole, a pak si jde ve dvě koupit kebab, vole, a dělá, jak je strašně namrdanej, vole. Jak dělá, já jsem byl? Ano. Zbírala, vole. No jasně. Fuj. No hlavně, že jsi šel pro ten svůj oblíbený kebab, což je každý den, vole. Co kecáš? Měl jsem třeba včera jsem měl. Ne, včera jsem neměl. Včera jsem neměl, to jsem... Včera ne, předevčera jsem měl. Nažraný jak jeze ve Zvýsočiny, ne? A piju pivo, ale u třetího už jdu na tvrdej. Mě už to pak nebaví to pivo. Jo, ty vole, to je takovej debil, ty vole. Co? Slyšel jsi, co to vyblil? Když je to pravda. No, to se nedá pozlouchat. Ty vole, si bleje do huby. Když je to pravda. Že radši jdeš na tvrdej. No. Jo, a proto si naješ Jacka, vole, že tam je 95% džusu. No tak to je na chuť, vole. Jo, aha. Ty mu vůbec nerozumíš. Jo, a pak ne. To je na chuť, a... jenom u nás to bylo. No tak, po těch pár pivek ve 4 může být nic. No, ale odpoledne. Odpoledne ve 4, no. Já si koubíš se zbudila. Co tak až ve 3, odpoledne ve 4. Jo, ale tak my jsme tam měli jo, vy jste... pobýváku. No jo, jenže vy jste to, vole, jaký to vychlastali, vole. No ale tak myslím, že jsme koubiť to měli docela ráno orchestr. No to já jsem to slyšel, jo. Neboj se, vole. A jsem to cítil, vole. Tam duo Yamaha, vole, já už jsme jeli. Halo, já potřebuju vytáhnout! Yeah!
Tak už si běž pro to, vole, pro lano, protože tohle nevycukáš. Já ti asi donesu řetěz, co ty? Čekaj, to už navícovu. To jsou teda zajímavé. Já taky. Nevícovu ani za hovno. Teď se zlomí, vole, točná auto, okončí. Normál, tak. Ty jsem to předtím viděl, kurva. Počkej, já nesmím zastavit, tak jsem zastavil. Tak ale mi nepřekáží v cestě, ne? Já do té doby odjedu, nebo? Já jedu, vole! Nebo se snažím? Milane, je to na tebe otázka. Pro jaký kebab je v Brodě lepší, Arad nebo Okýnku? Za mě Ararat, vole. Samozřejmě. Za mě hodovna. Jo, já se převrátím! Tak to už má nový stola, no, ty vole, ne? Nemám. Já bych ho asi dovezl, vole. Tak co už má do ti do výstola, no? Nemám. To je vidět. Ty mi ho dovez. Ne, on si použil super sílu, vole. No, nepomohlo to. No, to bude, jak já ti ači vyšla. Jsi to nepomohlo. Tak počkej, tak já ti donu. Hele, počkej, on se mi tam na to, hele. On se mi tam na to sám, já to vykoupím, on jedu. To je v píči. Dala nějaká Aneta Petrová, zdraví ze Suchý. Pach, abych mě nechtěl číslo. To je debil. Po tobě jede, bacha na to. Jo. Bacha Aneta. Tak ale urmo, zdravíme. On je potom hrozně neodbytnej, víš? Já určitě, no. Asi jako ty, když bys mě napsal, tak jsem přesně neodbytnej, vole. Cože? Pojď, Playbill! Když mě vidí na streamu ženskou, úplně. Oči, já jsem v blízkosti ženy slušný člověk. Já vám řeknu takový tajemství, oši. Já nechci slyšet, já jsem ten řetěz po cestě ztratil. Už není potřeba. No tak to řeknu, ne. Já bych ho to taky nechal. Já jsem ho ztratil, chápeš to? No tak ho tam nech! Hele, zapři si ho tabličko, odvěř si ho tam sám, protože vole, já nevím ani kam mám jít. Hoši, teď jsi mi to řekl s tím ztratil, vole. To tenkrát jsme dělali ještě na praxi, na učňáku. A jste dělali, jo. No, snažili jsme se dělat. A ze svařovny Borec měl doníst na soustružnu svislák, vole, prostě ze 70 svislák. Tak ho tam mistr poslal. A on to je reálně na 150 metrů prostě. Tak Borec šel tam, přišel zpátky a no, mistř, já jsem ten svislák někde ztratil. Prostě, po cestě ho někde ztratil, vole. A on, no ty jsi debil, vole, jak můžeš ztratit svislák, vole. No a nevím. No tak jako já bych věřil, že by nám byl taky ztratil, ale nebudem si nalhávat. Říkám ty vole. Ježišmarja. To je ten alkohol, chlapci, ale já žádný alkohol. Já nevím, kolik tam na to pole máme navíc, ty vole. Já ztratil po cestě fiskarsku, nechal jsem jí na Blatníku, no, to seš teda. To nestačí už? Co? Či už nestačí? To ti zdá. Hnoje není nikdy dost. Jo, a my, takže všechny hnůj, co zbyde, tak my nám pak odvezem domů. No to ještě tam opak končí nahoře. Prej, o těch ztrátách jo, já bych teda chtěl veřejně poděkovat tomu muži, díky kterému mám ten nový iPhone, ale přestaň mi konečně volat na ten můj telefon, novej!
A Milane, vypni si ty uzávěry, je to trapný po silnici, jo. A co jako, co když tady bude louže? No, co tady uděláš? No nic, nemůžu tě hlicou, vole, popalit. Dobrý, díky, vole. Nic za to. Vole, vole. Mě taky. Tam, o někom bude Kuba vyprávět a přijedu a jo, tohle je taky dobrý debil. Jo, ale tak jo, mě to píči no však to je právě, Radku, to je správně. Taky děkujeme tomu, který ztratil tu Milwaukee baterku, vole, jo, tu svítilnu, že máme aspoň, že nebej toho, že jsme našli ztracenou někoho Milwaukee svítilnu, tak máme na dílně v práci až jednu. Jo. Tak tam máme dvě. Jasný, Denis, pošli, poslední, díky, díky. Úklid musí být, řekla babička, koplo hovno pod skří. To bylo na nabitě, co? Co kecáš ty vole, bys mohl žrát vole i ze stropu vole. Nemohl. Palačinky jo. Tak až tam k němu přijde, tak mu tam tu palačinku smaj hodím vole. No, bude mít vole majita radost. Zase mě někdo má tendenci předjíždět, Davide nech toho! Ty to budeš platit, ne? Jo, no Vojto, děti z toho byli s radostí celý pryč vole. Tyve, jak tam hledá ty kvality, ty meziplyny, ne, tyve. To je to stará mašina. To voní. A jo, no vole, tady je zákev předjíždění, vole. Bacha na ty obrubáky jsou nový, jsou dotace EU, vole. A jo. A my ses nepostral. Ty obrubáky mají větší hodnotu, vole, jak ten tvůj traktor, ne? No, teď jo. Žrát ze stropu, protože ten je jediný čistý. Kde to napsal? Romane! A tam něco bude. Ne. Tak ať ti to uteče, Mirousi. Ať ti to uteče, Mirousi. Děkuji, že jsi přišel. A nějaký koles na Superba mi tam dones nový, ještě nějaký jiný. Obě bych teda tak nasral. Jo, no. Tady máš je 20... Tak seš úplný čurák. Ale on nebrzdil. Mně přišlo, že ještě zrychlil. A ty si jako myslíš, že to v ty rychlosti zvládl, jo? Ale brzdí, jo? Ještě nemáš říct, jak se pokrojíš. Počkej, až to naložím, no, já tě zvednu. On to tady pičo, je super sílou kotce, vole. No? Počkej, já to budu. No tak, už, ne? No, skoro. Skoro se to podle. Já stínu nebo, to jsem byl krátko. Počkej. Tyba, a už ty nech, vole. Jsi taky vzdol. To je trapl, vole, fakt. Víte, já se ti nenahnul! Počkej, já ti musím dostat na kolena, na kola! Já jsem se sekl! Počkej! Už je neč! No! No! Zítra už jezdit nemusím, vole. Já jsem se... Vojta, ty jsi takovej blbec, vole, prej. Holka, zahrajem si takovou hru.
Ty budeš zemědělec Hans a já budu tvůj bednár. Podám na tebe trestní oznámení. To je debil! No tak to jsem neviděl! Super nehoda, skoro jak v reálu. Už se mi ještě nestalo teda. Mě taky ne. Ale jak budu bez tým chlad... Ale jak budu bez tým chladným klidem prostě viděl, že tam jsem a prostě to tam jel na férovku, to tam jel. Kde je ten nakladač, kurva? Jednou jsem to převrátil a on si to nechá furt. Kde seš? O kousek dál, vole. Počkej, pojďte za sebou, já si udělám fotku. Jo, ono se, ono dojede, to je dobrý. Co? Nic, ti koukám, že už jdeš docela ohleduplně. Jo, dnes se, vole. Počkej, zastav. Si taky udělám fotečku. No, pojď. David, mlásku. Ne, David, nepředíš jej hlavě. Já se potřebuji fotku. No, dobrý, jete do prdele už. Jasný, je zrozpalený záč. Savka je jednoducho profík, otočí to dvakrát za sebou. Ale Savka je odborný na slovo, vzaté. A Volka, nejsi ty náhodou secí mašina horš, bych tě poslal do Polska. Hej, jo, počkej, opatrně v tom mesičku, jo, tady. Jdi do prdele, vole. My jsme si dneska hráli, vole, na jednoho vůdce třetí říše, vole. Takže jsme poslali něco do Polska. Of, ale dež to nebyl, co? No právě. A jel to na kamionu, ne vlakem. To je kokot. Mikrofon to nebere. Mám si prej vzít jiný traktor, mám si vzít jiný traktor? Ne. Jo, tak. A co si vemeš, vole, to bez předku, ne? Jak já nevím. To by byla, na ten, ty na to koukal jak frnda zroští, jak lehnul. Hej, z toho musím udělat klip, ty vole, to bys... Já si chci, já pivo nemůžu, protože to pění jak stará Blaško, a co? Co? Tak to chlapte flašky rovnou na. Já to mám toho dvoulitrovou plechovku. Myslíš soudek, plechu, myslíš ten soudek. Ne, bez flašku. A jo. A on řekne... Flaška, píčo. On řekne plechovku. Já znám akorát 2 litrového braníka, vole, jinak nic jinýho. Hele, já si jdu si pro 80, na tohle už nemám. Hej, jde ještě pomalý. To nevadí, ale bude to něco jinýho. Dobrý, nebo... no, ale to ti furt nemění nic na tom, že ten flek stejně převrátíš, jako. No to nevadí. Chci ani škodovku? Je tam škodovku. Taky nápad. Tady je ta 25, to by šlo. Ty vole, to se houpe, ty vole, jak... Ne, jedu s tímhle, já bych to pak převracel, vole. Ty hajzle! Nic, jedeme s tímhle, vole, protože já to pak převracím, vole. Prý bez tak má braník. Nemá! Jo, no. A nech se to přiznat, víš? Přesně, to vás měli v akci, vole, ona by ušetřil ty jeho koruny, vole, tak... Nazdar Hanzi. Je, ahoj, Hanzi, ahoj. Zrovna jsme se toho tu vypavili. Jo, a ty jsi tady, výborně, ahoj. Vzpomínáš Hanz, je to, je tu, to mrdá. To budu muset dát staroušovi na dílnu, aby mi vybouchal ty plechy, co mi tady vohnul, vole, Savka. Já. A kdo tady letěl jak pomatrý pičus? Ty. A jedem, vole. Já vím, že mám lagy, vole. Jo, jasně, Vojta, pobízej ho, ano. Mm.
Tady 272 lidí, víte tady, děkujem. Zanechte like, poprosím. Pokud můžete, dejte like. Jezede Spálov, ty máš teprve až teď odběr, jo? To jsem teda myslel, že už máš díl teda. Já zjedu. No, tak to já radši jdu obklikuji, když pojedu pomalu, vole. To už asi bude stačit, či? Ti říká voš. Voš. Jo, pak to budeme vozit zase jinám, vole. Jo. Taky známe takový experty, viď Koubič? Ano, známe takový experty. Tak já si klidně vezmu rozmet, tohle můžem jet. Můžem, no až ty balíky se musí pozbírat. To se přesně děje u nás, vole, jo. Z luk se tráva, vole, to se sklízí na zimu, navozí na pole a z toho pole se to vozí na jiný pole, vole, potom rozmetadlama. No a pak to rozmeteš a vezeš to na jiný pole ještě jednou. Co? Pomale, jo. Nebudu jezdit s dvouma večkama. Jedu s jednou, ať se hezky prohlídnete mapu. Brzdy. Prava. Asi že s prázdou se bát nemusíš. Jo prdele, co to je? Se mi to seklo. No do píče, já se jde na louce, vole. David, jde to dobře, je to dobře. Nazdar, Zavko, ahoj. Jak zase ahoj. Utočil, vole. Jak útočí hajzl. Tak. Savko, ty jsi tam měl na úvodce nějaké postavičky nové, co tam bylo? Ty jsi něco chtěl? Tak můžeš dát nějakou anketu, no anketu vlastně ne. To by museli, chat musí vymyslet, Na Discord by mohli. Pokud nějaké postavičky s našima ksichtama, tak můžete do Discordu určitě něco dát. Ne, to jako návrhy, já je klidně udělám. To návrhy, ano, návrhy. Co to za člověka? Napady. Dobře. Prostě já bych to měl plechovou kavalerii, vole. Klidně. Já chci být táta holeček, vole, neserte mě. Tak já budu ten nejvyšší blbec, vole. Jo, ty budeš strakatý. Já ti jednu fláknu rovnou. Hele, tak mi tam... Koubíš si taky gumy na auto? Savko, chcete gumy? On tam Jirus má v tom, tak několik, tak jestli by nám je dovez, víš? No, zrovna nový všude. No to nevadí, jak budeš mít další nový. Okay, aha, děkuji. Nazdar Denis, ahoj. Jirus si hajzle jeden. Ne, to je Vojta! Savko, ty čuráku. Dělám jenom z Durexu. Ale pokud chcete zaručenou ochranu, tak se bavte s těma dvěma čurákama. To vám garantuju, že si nezapícháte ani, kdybyste chtěli. Kokoti. Tak tady jste zdár. Jo, takhle jsi rozpadl, aha. Já se pak Tomáši podívám, mám vypnutý upozornění dneska celý den. Já jsem poslouchal v práci písnička, a furt mi tam někdo psal, tak jsem to vypnul celý. O, Jirka, když posled 200 korun, děkujeme. Já myslím, že to vypnul už tak před půl rokem, ale ještě to nezapl. Co? Co kecáš? Nekecám. Hajzle. Tady zdraví, ty přišel mi na Instagram zpráva, jak ty psal to Anet. Tady zdraví Anetky kluk z Habru, asi dostanu přes piču. Jan, koukej, na televizi Jsme prachaři. Počkej, jen moment. My jsme to dokázali, vyšlo to. Počkej, jde to slyšet? Tak to řekl, ne. Já bych to taky nechal. Já jsem mu ztratil, kapečto. Jo, oni leží v posteli a čumí na to, tak to je gold. To
co hledá péro v trenkách, nebo co říkal? Něco takovýho, no. Aha. Tak to je gold, ještě jestli někdo leží v posteli, či mi na tři kokoty a jednoho tady, vole, slovenského chalana, vole. Udělej vození z fanoušky, no jistě, vypadám jak atrakce, nebo co? Stavku mám s tě otlačit sám, nebo pojedeš? To jsme rádi, že to je super, že se ti to líbí. Lux, no jo. Stavko? Tři kokoty. Pane Zadražil, budeš se to fotografovat nebo jak jakože? No, Savko, kurá, jsi se z toho má nepostral, vole. No, mu to asi vypadlo, anebo nevím, nebo si ho někam do prdele. Jemu vypadává pravidelně spojení. Ne, já čepuju pivo, ale. No tak to řeknu, ne, a kde mám já pivo načepovaný jako. Jsi směl otevřít z okna za holka za hospodu, že jak to máš přes ulicu. No jo, ale hospodské nechodí tak daleko. No a co, ale tu táta jo. Jak ty. Jak by dole. Jdu spát. Zár. A to byla prdel, ty vole. No, ale že na brdane, vole. Jo. Jak prej? Vyděláte, že si mě na tom hokej nevšímáte? Vyděláte, že mě neznáte? No ale, můj potom Aleš psal, ne, prej. Hej, tak to asi pomohlo, že jsem tvýho tatý zmrdal, že mě nezdraví na hokeju. Od ty doby mě zdraví na dálku. Takový to. No, z dálky to je kokot. No a když byl u nás, tak jsem si to potvrdil. No, vole, já jsem zase prdeli, vole. 5 dnů jsme vypíli a bylo to. Milane, fouse, mě se ještě to spojení s mozkem nepodařilo navázat. No to je dobře, Lukáši, to je dobře. No, hoši, vidíte jo, to jsou zkušenosti. Čumte na to, vole, jo, hoši. Dám to. Čeho? No blbostí. Samozřejmě. Tak a jedeme, hoď tam kvalt, vypne mu závěrky, vypne předek a jedem. A ten Kuba konečně! No tak konečně! Už bude to chtít pozbírat ty balíky. Co ti brání? No nic. Ano. Samozřejmě, správně! Ale Marek, nevíme, či budeme chodit hore dole. Můžeme taky jezdit doprava doleva. Tady stream. Letící tenisák, Milane, ty se to taky ještě naučíš. Kurva, mám tam letět. To je tenisák, voleši. Davide, ty nějak mlčíš. Řekni nám něco, jaký byl tvůj týden. Jsme prachaři, my jsme to dokázali, vyšlo to! Check Agro, on to poslal $2. Zdravím vás, děkujeme moc. Děkujeme. Taky zdravíme. No, jestli nezašuká, říkal, nebo jsi říkal? Aj hovno došlo. No jistě, aha, David nepremává, on se vlastně říká, že on se vytelí do prostředka skoro silnice, ani ty blinkry nedá. Normálka. Já počkej, hele, já mu to poladím, počkej. Já on už je tady, tak se nic. Kurru, moc napříjde, do prděle, hajzl. A ty jsi vedla mě. Do prděle. Já se do prdele, aha. Já se na to vysedu. Do píči. Kurva. Nevyšlo, no. No, nevyšlo. Tak koupíš na zdraví. Na zdraví. Já si tě zrespal v měse, díky. Ti pak vyfotím, co to je. Tak mi to vyfotíš hned, ne?
Nemůžu, mám to dole v dřezu, protože to pěnila kde byl. Přijde ti fotka a ta napsáno, mám nakoupeno, ale nákup nikde. Prej Milanův život, rampy ty rampy. Jasně ty vole. Bacha Savko, ty vole. Tak to bylo o przázické dívky ty vole. Ty vole. Tak jo. Hele, tak já pojedu pro ty balíky. Jo, on už se do Fenda. Jsme pracháči, Tome! My jsme to dokázali! Vyšlo to! Check agro on the top. Zdravím vás, celý můj Discord server poslal 1,28 dolarů. Děkujeme moc, děkujeme za podporu. Mladé, kdy pojedeš zase do Čehova? Kdy jsi na naposledy byl v Čehově? Byl jsi tam někdy vůbec? Jo, nevím. Vůbec nevím. Co to je, ale uráží mě to. Asi si jistý, jsi byl střízlivej. Ne. No tak jo, vlastně. Jako, už nemám peníze, vole. Počkej, Oliko se něco psal. Co jste mi to spolu přišel jenom udělat reklamu na stream, nebo co? Nebudem komentovat. Oj, to klid. Budeme paní někdy ke stažení, nejspíše ne. Ne. Jasný, musí uživit rodinnou pohodu. Milan by taky chtěl ani Edfo? Ne, já rodinnou pohodu nechci. On má rád takový to zrušo. Každý pátek odpoledne. A večer. A nechtěl bys měla nejít rodinnou nehodu třeba? Ne. Myslíš, že kouše? Cože? Cože meleš? Jestli kouše. On bude mít nehodu zítra. Ty jsi debil. To je kripl. No to je debil. No tak to jsem neviděl. Ne, a co ta... Jaká nová přítel... Jo, a jo, takhle. Co jsme se ní složili, no. Ještě mi ji nedovezl, Savka. Ještě mi ji Savka nedovezl. Ale... Ono se stále nehodil, tíž on... Milan ju chtěl nafouknout, no jenže on je línej foukat pusou, tak jsem vzal na kompresor a... Ne, Milan ji nechtěl nafouknout, já ji chtěl nafouknout, aby měl jako fyzickou tu. No, ona nevydržela 10 barů. No, a ty jsi vytáhl pozdě, viď, vole. Bylo po ní, vole. Uletěla. Naštěstí mi Savka vytáhl pozdě, když to měl v paně a ne v... Ne. Já bych ti měla... To byl kompresor. Jo! Já bych ti měla nedohětou. Buď klidu. No jo, promiň, dobře, no. Hele, já jedu pro ty balíky. Máme tady někde autostak, nebo musím koupit? Chci ho koup? Jestli to zvládneš. Zkusím to, můžu to zkusit, pane. O, letí ty tady se poslal 100 korun příspěch Savkovi na kondiční jízdy. Savko, slyšíš to, jo? Já to mám. V piči. Tak koupíme si tady auto. Mám to ještě hodně sám, alebo? A ještě to tam odvéz. Kdy bude zase hraní s lidma, no to asi dlouho nebude. Sotva nestíma hraní sami se sebou. A
A jeden, vole. Ne, Milan s náma chtěl říct. Víte, já zapomněl, že máte stream, já se omlouvám, že jsem přišel pozdě. Nevadí, hlavně jsi přišel, to je hlavní. Jsme pracháči, Tome! My jsme to dokázali! Vyšlo to! Prys lidma to nikdy bylo. Tak koupit, budeme přejítět, to ne. Koupíme rozmetadla. A jdem hodně. Takže já vám přejít tam nahoru, jo. No. Já nevím. To jsme to nemohli dělat rozmetadla na odvozit rovnou, ty vole. Ne. Co brečíš? Se ti to mele s Fendem, víš, ty hňupe. To víš. Teď jo, teď už se mu to machruje, jo. Tak já tam teda jedu, no, kudma se tam jede. Nevíme, kdy bude styč československý mapy. Víme, nevíme. Musíme pak... My nejsme zdejší. Musíme pak s panem Ježíkem si domluvit. Ale jako hodně nových věcí jak tam je. Jo. Jakým Ježíkem? Ježíkem jsem říkal. Já jsem slyšel jí s Ježíkem. Typu. Ne. A jestli už začíná třeba petovat nebo tak. O, tak dám si, víš. Ten k tomu čuchne a uvidíš. Teď se zaseklo, kurva! Já pěrdole! Jo. Dobrý, já vystupuju, vole, už zase, kurva. No, my mluv, vole. Vole, já to jde, Davide, vole. Proč tady má tohle kolizi, mi řekni. Co? Proč tady má ty patní kolizi? Eurofarms, vole, se inspiroval. No, koukám, že máš hrozně nakoukaný naše videa. Sámka, to tady ponoč se, vole, to tady je. Ty vole, já bych se z toho posral, vole. Savko, nemusíš s tím Johnny ze skla v křoví, já nejsem šelma, vole. No jasně, hod. To se hranej vlák, vole. Jaký vlák? Rychlostní trať tady ještě není. Ty píčo, no tady přes nás, vole. No přes nás taky, vole, tady. Prej tam má jezdit, vole, asi 90 nebo 100 vlaků za den, vole. Jo, vole. No jo, prostě, prosím tě. To je prostě trať úplně bohovně. No, úplně ale. Vole, přijedou všichni pozdě. Nejší prde, že chtějí zastávku v hlavě. Už ti zastávku i vysvětlí, vole, že ten vlak se ani nerozjede, vole, pořádně. To zastávku i v Kuchanově, víš. No tak dal bych, víš, abych mohl jít do Jihlavy. No a co bys tam dělal asi, ty vole? Zasegru jel, ne, zadarmo. Šprej zadarmo, vole. Je to by, kdyby někdo zebral volant, tak jsi v prdeli. No to jsem, to jsme všichni v prdeli. To jsme všichni, vole. Davide, vás se tím tak v čem si dělá ten terén na mapu? Google map, Google Earth, ne? Může cokýho mapy. Google Earth, alebo Earth, no. To nevím. Ale potom ještě cez jeden program a cez další a potom v editore. A jsou na to návody na YouTube. To by Milan taky zvládl, určitě. No teda si frajer, čo? Po ním bachry a hejzl má na chodbě. No, přesně. Hele, já už Davide, nevyvoj nějaký mapy, která by byla velká. Možná ta karpatský venkov. Oši, a rozmetadla EUR5, zdar. Přispívejte na dobrou věc, pošlete postiženému Savkovi na dobrého anděla. Přispěch na kondiční jízdy. Já myslím, že mu Anču, tak ne, no. Tak si vem tu malou Anču. Hele, na Aničku mu nešaj! Bože, on je tak dutej, nebo jo? Ano. Já tak šahat, ale nechutnat, jo. Šahat, ale nechutnat. Černou nebo červenou? To je návrší, kolik bude mít pracovní dířku? Kolik má RUR-ko? Nebo co bude mít David? No... Nevím, já by som... No, to je Milane, no, to je možný. Já by som si koupil asi toho flikla. Indakovařík, ty vole, vemte někomu, někdo tomu Milane papíry, jinak vás zdravím, chlapci, ale dlouho nepobudu, letím od polení rovnou na pivko. Pomáží se nějak africká kobila. Jen do, hoj.
Nechcete si oba vzít to samý, vole? Já už mám Ana Burgera jedu. A to asi začnete rozbírat. Začnete hnojit od zhora, vole, nebudete hnojit, vole, od hnojníka, vole. To bude zapravovat potom. To teda nebudou, vole. To já budu hloubkovým kypříčem, ty píčo. Já vám to sbírám, vole, od horní souvratě, vole, hajzlové. Já jsem skoro v rybníce, kurva, z tebe, vole. Já jsem si dal rozhoz 12 metrů, myslím. Proč mi nehraje hudba? To je jedno. Protože ti nemůže hrát hudba. Já bych nerad, abyste si vzal nějaký pičovský velký rozmetadla, abych tam nakladal, vole, hodinu. Jenda Kovařík daroval 5 členů, děkujeme moc, děkujeme ti. O, pan. Není to ten... Děkujeme. Poděkujte, chlapci. Ne, to je vlastně ten týpek, který mu jsme měli poslat voňku. Fakt? Já si myslím, že jo. Tak pokud jo, tak mi napiš na Instagram, prosím tě. Ne, já nevím, jestli to je Jenda, nebo to je ještě jeden. A myslím si, že Jenda. Tak já si zoberu Anču. Zober Anču, ta je nízká, tam došahnu. Tak to mi ho vyndej! To je ono! Já jsem si vzal jednu nápravu, tak ty jsem klidně dvou. Martin, hala, podívej se na YouTube a uvidíš, jak je mám přidělený. Tak to mi ho vyndej! Děkujeme ti ještě jednou moc za příspěvek. Děkujem. Tak to mi ho vyndej! To je ono! Ti vole, pojď sem, kam jdeš? Tak mi to... Ne, ale ať je Jendom, komunikuj s náma! Lanky zmrde, děkujeme ti za 19 korun. Jsme bracháči, Tome! My jsme to dokázali! Vyšlo to! Ano, mám 7-8 fenda, ano. Bez pojinty svíčky, ty vole. Ahoj, Kubič! Ahoj! Co jí hledáš? Jsi na hubách? Jedu! Ahoj. Dej vás Minecraft. Hovado! Tam budeš... Hovado, prečkej! Můžeš tam být klidně rychlíjač, ale stejně tě nikdo neloží. Já si jám svojačů. Ale tak ty Martina, tak ty moji ty tady moc nejezdějí, takže oni jsou bez poruchy, když nejezdí, víš jak. Ne, mám voleděniny, protlačeniny. Ahoj, stavkoj. Nazdár. Ale ty vole, s tímhle tím to jede, to je cvrkot, ty vole. Ne, takhle nezbíráme balíky v to. Nevím, z čeho bude další Farlock, musím se podívat, z čeho bude. Mám tam toho víc, takže ti nedokážu říct, z čeho bude. A až bude, tak bude. Oj, to tam, vole, promastil. Tak. Se napiju a můžeme jet. Nemáte zač, chlapci, ráda se stalo, užívejte stream, já jdu lejt. Jinak já ti pak napíšu, no jasně, užívej a hlavně, pamatuj, že koně neblejou, jo? Určitě. Takže ne, že to vybleješ, nebuď jako já, když jsem šel naposled s ukončení roku a pak se tady před nejmenovaným podnikem jim poblet trávník. No, ale ty vole, on ukončil rok, ale pak i sebe, vole. Jasný. Tak budeš nakládat, nebo to budeš koukat? Budeš hubu. Zahazuju si to řízení, vole. No jo. Potom, Pavle, potom. O, Jendo je tady, nazdar Jendo. Jo, aha, tak ty jsi sladil to. O, Olikos dostal, no jo, Olikos, tady pro něj to už má člena. Takže ty jsi sladil řízení. Děkujeme ti, Kubič. Tak to mi ho vyjde. Jsou ty Vánoce. To je ono.
Jo. Jo, přesně. Já jsem říkal, že to zelený dává větší palbu. Jo. Tak to mi ho vyndej! To je ono! Ty vole, pojď sem, kam jdeš? Jedem. Ne, já stojím. Ty vole, to má větší kapacitu, jak celá celý DS, že mi tam dáš. To je ono! Už jen jednu? To stačí, ne, snad. Co bys chtěl, vole, ještě? Proto jsem chtěl, aby se zde RUR-ka tam vychal jednu žlicu a měl bych pohodu. Jo, tak tady je tata. Protože ta bedna piva se sama nevypije. Ty vole, pojď sem, kam jdeš? Koubiš, mohl bys mi reklamy okýnko. A jedno. Nemohl. Počkej, víte, no, ještě ne, ještě jsou členové. Nemohl. Ty vole, pojď sem, kam jdeš? Ty vole, Milane, já byl pochlastu na poslední v roce 99, to zbyl ještě cucák. To je možný. To je možný. Ano, správně. Ty pičo, no, já si myslím, že budeš mít dost času, ale já už to vytáhnu nahoru. Jenda, a já nic, jo, ok, volám Polákům, ať vám tu sečku vrátí. To je vydírání tohle. Hele, v pohodě, nic se vracet nebude, protože už je na inzerátu v Polsku, já už jsem ho našel, ten inzerát. A taky jsem našel inzerát, vole, na Pronto z roku 2009 s jednou komorou. Ochu, normálně u nás byl názor takový, že je to prostě sečka, pro kterou by se měl jet hned, dokud tam je. Aha. No protože 2.13 se jsme zbavili, koupili jsme místo toho nový, to nefunguje, tak radši koupíme starší, ne? Tak samozřejmě, co to se vyplatí. No, tak ale... já si myslím, že jo, počkej, ale já můžu do seníku vlastně. Počkej, já můžu do seníku s tím. Hoši, já budu první člen, co bude mít logo FS8, aniž bych si členství koupil. Olikos, vole. Já si. To je makléř, Hoši, od něho se učte, ale... to je businessman. Pej názor na nový John Deere 8410, tak jako koubíš je obsluhou tohoto stroje. Ono je něco novýho. Jenom, no už by mi mohl ten traktor koupit novej, no. Tak jakože víš co, já už ho jako mám, tak jakože rok a půl, ne? Myslím. Tak koubíš jenom přehodí kanistr a na tu. A je to. To je na tom to nejlepší, jenom vyndáš tu šroubovicu, dáš tam obyčejnou. No. To je vlastně ta závitová tyč, ne? Mhm. A z jedné strany je navařený prostě držák na ten, na jakoby na hasičák, a z druhé strany je tam držák a na kanistr, a je to. Jsou patenty. To teda. Tak. Tak a jsou balíky uložené někde tamhle. Na této mapě nenajdete můj barák, ani barák mých rodičů, protože to je na jiný, je to v jiný vesnici. A je ta to vesnici... na jiný mapě. Jo, ale v této vesnici už to není. Je to na jiný mapě, tu chtěl taky někdo dělat, ale nějak se mu to nepovedlo. Ano, ahoj. Pak chtěl dělat mapu, kde máme chatu. A to no, taky neudělal. Nějaký úplně jako klid, já nikdo o něm neví. Ne, no, protože se zablokoval asi, co? Ne, nevím, mám to jednu, ale... Něco tam píše Jenda. Kubič. K nám tenkrát, když přijel prej Polák pro tu jednu Forterus, tu 114, ne? A on s tím někdo někam asi couval a on tam měl redukci, ne? Polák to přijel si proto, že povlastnil se pojede do Polska s tím. Přilítl se do toho, odjel z toho, ne? A nejo se vrátil a všichni se strachem, co bude, a on. Rychle behy, jako rychle behy.
Nevím, jak se vyřadí redukce. Ano, Jirko, tam mám barák, tam kde byli rodiče. A on ty doby, když něco toho, tak no, daj tam rychle behy a běž. No, u nás to samý. Rychle prej, behy. Tak je koupli na těch. No. Prej, to, a to s tou točnou, co běž na rychle behy nebo na pomalé behy? A jedem. Pojďte, dáme 200 lajků, kdo ještě nelike, dejte lajkando. Ať tam máme 200 lajků. Co super, Milane, dobrý, dobrý, výborný. Jedem. Martine, to je blbá otázka, jestli se Kobyče ptá John Deere nebo Fendt. Favorit. Budete dělat něco jiného než toto? Nevíme, až teď děláme tohle. To my nevíme, my nejsme zdejší, víte? Jeee! Yeah. Tyhle dávkování, 8500... Ne, přinestíš sem to. 671. Teď se ho sekne, vole, tak. Teď se to laglo, no. Vole. Tak Koubič by chtěl novýho Magnuma, že jo, Koubič? No jistě, jistě, možná na poličce doma, vole, ale... Hlavně centrál bych chtěl. No asi, hrozně potřebná věc, bez toho nedokážem žít, vole. Ano. Tak když bych takový dokoufl, tak by ti nedovezl auto z traktoru, vole. No jasný. Jsem nám to já ty píčo, vole. No co? No co? Vlastně je takové, když ješ tady, vole, postavíš 8 merko k jednotě, vole, jdi si nakoupit, ne? 8 merko nastartovaný, všechno v něm, vole. Vole, a my vždycky říkám, čo to, my všichni normálně lidi z auto chcípnou, vole. Já vždycky, jak mám nastartovaný traktor, všichni auta chcípnou, a to vždycky s traktorem. Říkám, proč já to budu chcípat, kvůli... Přesně, kvůli tobý chvilce, vole. Kvůli těm pěti rohlíkám. A Vysočině. Já včera jezdím 10, jo. Jo. Ještě dneska je u mě bouřka, ještě dneska tady je bouřka, vole. To za chvíli je stream off, vole. Oh. Ale píču staré, vole. Se budu otevřít okno, jo, ono už je otevřený, aha. Davko, máš toho dost, nebo budu nakládat? Co? Budem nakládat? Já už jedu. Tak po já tě naložím a půjdu se vescat. Bez rad? Ne. Já se do toho kopce nechci jezdit. Tak ta bouřka bude za chvílku u nás. A ne, to jenom Milana vyhučí v kladku brzyní. Ale hovno. Jo, musí vydržet rozejít, co? To je debil, vole. A kde? Na nebi nebo na židli? Milan, ty bydlíš u Bokovic, tam, protože tam jsou bouřkový mraky. Má bouřkový mraky jak kalotech, chud. Obydlí u Havlbrodovic, jeď. Jo, jedu. No nejedeš. To již chud na mě. Ti dovole prdele. Ty volat má zabalený. Ty myslíš to, ti dovole prdele, jako... Ty s nás mohl vzít do práce zadarmo. No asi. Já dostanu fatku, vole. Dido, vole, prdele. Dido, vole, prdele. Pojď. To bych těma práci, ne? Ty vole, mě... Ty vole, ty zbyl tři. Udělal navigaci. Co? Že jsem udělal navigaci. Já na Zetra nemám.
Jo, máte to rád, ty vole. Tak, já, a už já jdu zcát, jak jste domluvte na navigaci. Jo, já jsem myslel, že je s Pendom. Ano. Tak víte, jak mám Fenda, tak musím dostávat Fenda, víte jak to je. A oh, je. Yeah. Tak. Takový podezřelý ticho. Přesně. Tak, a jedeme dále, to abych... Taky bych honil machery, bych dědí, ano, ona. Se tam hydrostat... Se tam hydrostatům zdál čertek, ne asi. Tam přišli mě už voňavky, no výborně. To je tak kdo z vás všechno už koupil voňavky naše? No? Ano, ještě musím poslat zbytek. To už je koupený jako. Jo, takže kdo si koupil a komu ještě nepřišli, protože musím odeslat. Tak to má dlouho. A pokud někdo chcete ještě voňavky, jde běžte na Instagram, na Spinar Farm. A můžete mi napsat. Je tam i dole pod popisem. Je storíčko vytvořené, tak tam to můžete podívat. Na Instagramu na Spinar Farm koupíš, ve zprávě. Napiš do directu, že chceš voňavku, nebo případně kolik, a já ti napíšu víc. Ty vole, větší rozmetadlo tam neměli? Ne. Ty vole, chudák 160. No, pohodě. Je to pohodě. No, nechci mluvit za ní, ale by měla ruce, tak jsi mrtvej. No, je to jako tvoje věc, jako nechci ti do toho co kecat, ale... Tak nějak. Ano, je jedna vůně u týhle voňavky. Zatím. Oši, tady jsou hory doly, ta... Jaká je vůbec voňavka, jaká je, že... Melunkivy. Pavel, už tady píš po kolikátí, už jsem ty rozmetadla ukazoval na streamu. Já jsem neměl žrat tu větnamskou... Ty to nestačí, vole! Já jsem neměl žrat tu větnamskou kuchyni dneska, vole. To jsou dneska rány, ty vole. Větnamská kuchyně? Co? Ty jsi taky větnamská kuchyně. Já jsem měl pekinskou polívku. Já bych si. To je ta, který s malem brečel, vole. No, byl blbě, ty debile, vole. Ale pak už bylo dobře. No, nevím. Savka se na to vyspal, ale byl ready, vole. A že mi ráno bylo pěkně blbě, vole. To je jenom COVID, kdyby mohl, aby to přikrmil, vole. Co je Instagram? Jaké ty jsi, tak nesmíš koukat na ten půl litr, ale musíš koukat na tu obrazovku. Ne, tu na mapu neseženeš. Celou zimu jsem hledal kamy. Jsem ty tvoje voňavky dál, dneska jsem je našel v traktoru za sedačkou. Tak to teda, děkuju no. To musíš ale špiňarovský, teda špiňar farmovský teď koupit. Jo. Třeba moje přítelkyně vypadá, teda říká, že s Milanem vypadáme jak dva úchylové. A to se vyplatí. Jo. Přesně tak. A pokud se nechcete cítit sami, tak si tu voňavku objednejte. Dívej, kolik máš rozhoz? 12. Co? 12. Mě to teď až přestalo rozhazovat z toho. 12, okay. Jo? No. Ty vole, náhodou větnamská kuchyně je dobrá, Milane, ty vole. A proč mi kecáš? Ty máš 14. 12. Ono má jen, že ještě si věří. A nebo ty máš 10, ty pičo. No, ne, navigace mi ukazuje. Ale já nejedím podle navigace. Já jim říkám, že mám rozhoz 12.
Kolik stojí tyhle nějaký 60 korun kus? Josef, ahoj! Ahoj, ahoj! Kluci, jak se máte, zdraví Davču? Ty ve Davi tady má kamarád. Davču, Jiro tě zdraví! Já jsem slabnej! Davču, zdraví tě Josef, jo! Čau. Ahoj, ahoj. Ale kebábek bys žral, co? Tak dal bych si. A mi stačí hranolky. Jak to víš, že jsem byl v hospodě? Jirko, ty nikdy jindy nejsiš v hospodě, bo jsi furt v hospodě. Když jsi kory, jsi na streamu. To je, buď jdu do hospody, buď jsem přišel z hospody, buď jsem na hajzlu v hospodě. Nebo je zoologický. Jo. Tam mezi volama. Já tě znám, ty ma neznáš, ne asi. Přesně. Já tě znám, ty ma neznáš. Já tě znám v televizi. Doufám, že za pár měsíců bude mapa veřejná. Jsi štipnej! Za pár rokov skoro. No ta mapa nebude za pár měsíců ani dodělaná. No. No to doufám, že ne, ale... No dovol chodit do vybrané společnosti. Jasný Denis, jasný Denis. No, hahahaha! Ty, jde, vole! Uchu, ty dneska převracíš, bude všechno, vole. Hepiči. Tavko, mi spíš, co tady vyvádíš? Já. No. Já házím hnůj. No asi jako, ale těžko, vole, lopatky se nemotají a hnůj všude. Jo. Ale píču. Ale ve velkých hromadách. Nerad to říkám, ale musím, nejlepší kebab, co jsem když žila, byl v Havlíčkově Brodě. Wow. No, ty si hlavně už připrav ten kultivátor na hlínu. Já už jedu. Nebo čím to bude za to? Ale abys to utal. Já zvu karáta, ne? Nepodá, vole, disky, nebo co? Karáta, loukuj, kypříč. No, ale kde je, vole? Musím koupit. Po podě, vole. Opravdu, jo, vypíčí. Jaké vůně máte, melon kiwi? Spadá prosavku, už nechlastej, kurva. Co? Už prý nemáš chlastat. Já nepiju, já degustuji. Zdravím, chci zeptat, fungují farminky na GeForce Now? Hele, tak to ti neřeknu. Ale vím, že na GeForce Now potřebuješ hodně dobrý internet. Co to je? To je to, že když máš třeba slabý kompl, no. Tak vlastně si jakoby streamuješ hru na počítač. Že ju hraješ, ale z úplně jakoby, z nějakého jako cizího serveru, jo. Aha. No taková revoluce, že k tomu potřebuješ fakt rychle internet, protože jinak jako máš smůlu. Dobrý, to se mě netýká. To mě taky ne, to je Milan, no. No, už moc dlouho ne. Jo, no za chvíli bude na tom úřek mi, co? To ne, to nebudu zase, ale... No to budeš, jo, tak to. Nebudu. O, když vidím, jaký je to doma, tak možná bych tady zůstal. Kolik mě v kistuji? 60 korun? Víme, jak ty vítáme v jednotě. 60 korun? 30. Nejlepší kebab je každý, který má otevřenou po zavíračce tvý knajpy, ne asi. Tak to se u nás netýká nikoho. My u nás nemáme ani nějaký jako pít. Tyhle, proč se vždy leknu Milana, když se začne smát, když ten stream mám na plné kule, abych něco slyšel, a pak se zasměje Milana, nebo reprach letí do prdele. A i do piče. A i kurva, to. Tak já si dám bramburky teda, no. Tak já tady dám kluky víc teda, no. No to teda ne, kurva! Drž piču! Hajzle! Musel jsem to vyzkoušet, ne? To už dobrý den, pane, ahoj. Proč mi o tom někdo neřekl, když jsem koupil nový počítač, kurva? Jako tobě, jo? Ne, tam píše Olikos.
protože tam v okolí náměstí máš na hovno internet stejná. Já žeru kebab v boxu. S hranolkama. No, ty žereš hlavně kebab v chlebu. Já ne. Já chleba nebo no. Víš, proč si tak blbě zatáčí? Komu? No tobě, v těch farmingách. Protože jedu 60. Ne, protože máš vole zaplý u závěry, ty vole. A mě se blbě zatáčí. To jde. To jde. To jde. Jsem nepostřeh nějak. A ten koupič, já se vdávám. Hajzle, já zase chci upozornit, je mi to jasný. Milan je hrozně nahlas, tak počkej, jak zeslej trošku. No a teď je to lepší, už to bude lepší. Ne. Chlapci, co mluvte? Ne. Mé, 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 mé. Už by to mohlo být lepší. Mé. Ne. Co? By to mohlo, já si na mikrofon ještě dál, ať je to takhle dá, a je to. Pa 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 tara tara. Paparazzi. Pregenda. Jelikož byli na vesnici, která je daleko 5 km od města, jehož název začíná na P a končí na Ardubice. Tak nemám problém si kdykoliv pro kebab dojet, no jo. I tu se řeší jiný problém. Já mám tady taky vole kebab vole 8 km v náměstí, že jo. No. Ale jak si, tady je problém ten, že když jsi najebaný jak kráva, tak si jí tam fakt nedojede. Těžký. A u ten tam jak si nedojede, když jsi najebaný. No a na kole vůbec ne. Nemám kolo. Co je to kolo? Koupíš ty Maško, ty ježíš do práce v letě na kole. No tak to občas jo, no. Hlavně když ty zdivíš, vole, co? A to se někdy děje? No ty to vlastně dokrmíš, pravda. Já chodím střízlivý do práce, nevím, co tady na mě jako zkoušíš. Kurva, já vím, že u vás to funguje jinak, jo? Protože se u vás střízlivý dělat nedá za ty prachy, ale jako... Co kecáš, náhodou se to jde, od minulých poměrů hodně zlepšilo. K horšímu, no. No. Musím já říct. Chápu, no, že ti přidali pár korun. To jsi debil. To je pičovej kůk. 8 tam, 8 zpět, to vystřízlivíš. No jo, to už pak ten kebab není ono, že jo. Tak, kde máme kypříče? Podrývák asi ne, teda ne, že bych to bral. A v pohodě. Prej, koubiš tam musí přes nějátky, přes žleb. Dej mi pokoj se žlebem, vole, aby mi pokoj chodit někam pěšky, ještě k tomu. 5metrovýho karáta bych mohl utáhnout, to utáhnu. Zkus to, no. To je... no boso... Bych mohl utáhnout do prdele. To je nevybíre, utahuj. Já nevím, jestli to chceš tahat do prdele. Nebo smaragd, no. Uvidíme. Když tam ještě dáte 5 koní, jak by to mohlo zvládnout. To... Ty má milion a půl. A tady na to 13 metrový farmeta bych mohl utáhnout, ne? Jo, no. Přesně. A jedeme. Tak to tam ale rozjeď, už, ať tam mám co, ať tam mám, jedu. Ať tam mám už i co, co to, vole, ať tam mám co, toho kypřit, vole. Ať tam mám co kypřit, vole. Český. Kolik máte v podíku na hodinu, 60 minut. Aha. To je dobrý, vole. No, mě těžko říct, protože já jsem za každou práci pracovaný. No já to mám to samý.
To dneska pijete, já svijaný. Jakube, kurva, co chlastáš? Radegas. Taky to co je komu, co do toho třeba piju. Milan pije hovno, Davidela. Já mám pepsinu, vole, na Coca-Colu. To je zdravý. Ne, no. Poprosil bych v korunách. To je takové očivě. To je asi ano, no. Ale, no. U mne do plavek. Koupič pije jedinej Cambrinus. Hm? No, tak ten, ten je určitě. A ty Milan, co to... na záchytce, a co vám do toho je, co já piju, piču? Já měl slivku dneska, abych si dal borovičku. Víc, Savko? Jo, piči. Zvrdím, ty vole. Se bojím, co přijde v sobotu, vole. Sobota. No a máme s chlapama z práce, jedeme pivo a je objednený tatarák, vole. Milan, který jdem nepije dobyt. Pivo, jde na pivo. No, tak já si dám 3 piva a půjdu do tvrdýho, jako vždycky. No tak se pak nedivím, že bude falik na blito, vole. Hovno. No a já mi si tam pošleš hovno. Savka je zítra práce, co by tam dělal? Já nejdu do práce, já byl tam, já jsem být dovolenou ve středy. Samozřejmě jsem neměl. A je pát, a je čtvrtek a furt není. Co jsem se já nevyjádřil? Co? Čemu jsem se nevyjádřil? Nevím. Co? Asi v penězách, ale ty máš fix, ne? No. Já tady mám fixy, lihovky. Jo, ale tady je docela dost lidí, jako 250 lidí. To jo, to je nádherný. Dubnu skoro. Na to, že je polovina lidí v hospodě. O taky, dědíš to stíhá oboje. A vidíš to, já tam nejsem, protože jsem obětoval svoje zelený pivo pro tento stream. Ale táta tě donesl. No jedno, já jsem jich tam třeba mohl vypít 5. No, takže už je 3 peníze ve finále. Prostě řekni, že myslíš na jeho zdraví, ne, vole? Ano. Zapni si chvílek, vole. Když ho mám už. Protože vidíš spožděně. A navigačka neexistuje? Když si dělám linii, vole. A to by, ten, to by ten traktor ale musel jet, kurva. Takže takového pindora, prosím tě, co chceš? Dovolená, co to je, no, to je taková sprostá věc, vole. No nechce s tím karátem jet do prdele. Jeď po poli, ne do prdele. Teď já jedu. A jo, no jo, tempomat, no jo, tak to je ono. To bude ono. Ještě, že máme ten chat, kurva. No, podívejte, jak se najednou zvýšil koně. To je vůl. Žijeme si tu dobré. Když to na za sebe nedělám dementa, co? Ej, taky bych chtěl vypít 3 piva a mít dost, to bych hodně ušetřil. No jo, no třeba dneska na tom zeleným pivu by to šlo, jo, protože ten 13 to jako asi docela dává. Jo, ta kope jak kde byl. Ta kope, no. Já kopí, kopí, kopí. Dneska nebojíš žádný soumbor? Neboj se, neboj se. Nebude. Souvratě už tady máte taky hozený? Ne. No. Hajdej, teď se podívej, ne, do piče. Ty mám všechno vidět, vole. Nevím, nevidím, neznám. To je od toho druhýho, ale.
Pánové, na zdraví, na zdraví, Denis. Takhle pocit, no je hodně. Kubič, tam je to reklamní okýnko na Giants. Na Giants. Ne. A taky na oboje, teď voňky už mi tady řekali. To je voňky, ale víš co, počkej. Vymyslíš, ale co chceš, klidně voňky, nebo to je jedno. Já chápu, že vás ty farmingy baví, jo. Ale občas třeba nemáte úplně všechno kupený, že jo? Jako třeba nějaký ten premium pack, platinum nebo něco takového. Horš pack třeba výborný, výborný pack, jakože. Ve farmingách to funguje. Ano, no. Nebo nějaký to Kubota pack, jo, abyste si mohli s kamošem jezdit jako pasažéři, že jo, jako to je výborný to. Jestli to nemáte a chcete, jo, tu tady v popisu máš odkazy. Přes ty odkazy, když to kupíš, tak je to přes nás, to podpoříš nás, jo. No a když ty přes ten odkaz to kupoval, jestli to chceš kupovat někde jinde, jo, na Giantsu třeba, jo. Tak tam zadej kód velkým všechno Spinar Farm, jo. A to máš ten samý efekt, když tady klikneš na ten odkaz, ale není to jednodušší, když tady klikneš. Klikneš, koupíš, zaplatíš, stáhneš, hraješ. No. Úplně, hele, je to úplně jednoduchý, úplně přesně jak to říkám, jo. Jo a funguje to i na Steamový verze. No. A další věc, jo. Jestli jezdíš s traktorem, s kamionem, s autem osobním, nebo klidně i se skuterem, vole, nebo já nevím s tím, kolik chceš, jo. I klidně na lodi, jestli se pluješ. Jo, lodi, pluješ, jo, a visí tam takový ten stromeček Wonderbaum, který tam visí už třeba 3/4 roku nebo rok a on už dávno nevoní, jo, jen to tam prostě tak jako houpe ze zvyku, jo. Vem ho, vyhoď ho a kup si naše voňavky. Je fajné voňavky to jsou. Ano, správně. Spinar Farm, jo. Jestli chceš, tak to napiš na Instagram, jo, na náš Spinar Farm, jo. Napiš to na Instagram. Chcou voňavky, vole, a domluv se s tím Milanem, jo, on to zařídí. On sice na to sere, ale... To není pravda vůbec. A jinak, kdybyste jako chtěli jenom Milanovi voňavky, vemte si aspoň tu jednu našu. On vám to pošle za jedno poštovný, že jo? Je to pravda, ano, správně. No, takže na tom vyděláme všetci. Ano. Hlavně my. IT. Ale hlavně to musíte zaplatit. Jo. Jak na Instagramu... Tam ve výběrech nebo kam to dám Milan, jo, je tam reklama ode mě, jak jsem dělal reklamu na voňavky, jo. Prostě autentické záběry z John Deere 8R, jo, takže to počkej, paráda. To přijde co další. No a Mirous tady píše, koupíš jak přesvědčení, že bychom prodali Ledvinu. Hele, prodej klidně obě, já je prodám někam, kupím si něco a... A budeme oba spokojení. A nebo nám bude stačit, když si kupíš třeba tu voňavku, ale ty už nedostaneš zdarma vůbec tak. Ty vole, lepší reklamu jsem zanesli, že kluci z toho koubiče jenom něco bude, no tak... On vyrůstá na Horst Fuchsovi, jo, tak co chceš? Úplně, že? My platíme v naturálích, nevadí, dohodneme se. Máme se dobře. Já, Lukáš Horský, mám nový účet na YouTube, Michal Mí... Co ani přečtu, vole. No, a když jsem se na ten účet podíval, je tam úplný hovno. Tak. A co se vyplatí, Horste? Jo. Plecháček bys chtěl minout si, jo? Já už ho mám! No však já už jsem mu teď dovezl všechno, co to už na mě nemá co říct. Po dvou letech ho mám! A nemá co říct už na mě, on se zase něco najde, hajc. Mám i foťák! Má i tričko. Teď mám na sobě teďka. Já v něm spím. Takže já vždycky usínám v tom, že spím s váma. A to nevím, sonda. Já se bojím. Savko, a kdo se ptal, co máš? Počkej. To bylo smazaný. Co? Ty jsi jenom smazal zprávu. Já to nepřečet. Ty si můžeš zobrazit, vole, jako ten. A jo. Ty vole, už jsem se uklik. Kdo by nechtěl smát s Milanem, ano, správně. A je to tam.
Má asi 600 sekund, je pjomín. Kdo by nechtěl spát s Milanem? Tak. A je to. Otázka zněla špatně, spíš kdo by chtěl, ne? Spíš kdo by, no, právě. Já bych to řekl, ale nebudu mrt. Jen to řekni. Ne. No dělej. Tukni, tukni. No dělej. Volá to přece něco bude. No jistě. Samozřejmě správně, ano. Ano, ano, ano. Já jsem se musel klít kvality v té škodovce. Ty vole, jak bude to dneska? Pěkám, ne? Jsou ty, na to co? Jsou ty. Napísemný, až zařmí, vole. Napísemný pozvání. Asi jo, vole, až zařmí, nebo vole, hoď mi tam tu páku dojdu dát dolů, vole. A to dát si mi na mapu, no. No a vybereš tu nejnehodnější chvíli, vole, během těch 10 minut, co tady stojím jak šulín. Tu pohádku o tý krásný krávy neznám. No ale ještě se nikdo nevyjádřil, chat, nebo ten ty obsáhlí lidi v chatu, jakou postavičku byste chtěli do nových fotek na úvod. Plechovou kavalérii, nikdo se nevyjádřil, tak já to vemu za ně. Jo, říkám, že jo, že to jsem říkal, že jo, vole. Jo. Ale tak můžu vymyslet i něco lepší, jo. Jo. Třeba Polik a Lolek. Jo, ty jsou dva jenom, vole. Bob a Bobek, vole. Já bude klobou. Ty dva, vole. No jaj. A pojedeš, vole. Jeď do prdele. Mě tady píčuje, že nejezdím, vole, a sám nejde nikam. Jdeš homo. Aukce s paní s Milanem. No, tak to vyhraje taková jedna osoba. To je to ty hubu. Hoši, vy jste v čuráci. Tady vyměním svůj třikrát operovaný kotník za plecháček koubič. Já nemám koubič. Plecháček nemám. Neberu. Nemám. Pověz nám nějaký vtip. No. Tak já tam pojď nějaký vtip, můžu, Milane? Ne. Jo, můžeš. I když je to jako docela jako to. Ne, daj. Černý. No dám, dobře, takže jako. Chlap přijde do hospody, jo. Je taková ta moderní hospoda, kde už obsluhuje a točí pivo jako robot, jo. Prostě umělá inteligence, ne. A každého zákazníka se zeptá, jaké má IQ. A podle toho s ním rozvine konverzaci. Borec přijde a je chci já pivo a prej, dobře, dobře. Jaký máte IQ? No 180. Tak s ním začne konverzovat o politice, světový jako událostech a takhle prostě a fyzice všechno, jo. A Borec, ty vole, to je špatný. Tak zaplatí, skočí dom, tam se převleče, aby ho ten robot nepoznal, ne? A přijde zpátky a jaký máte IQ? No, IQ mám 100. Tak se zem mluví o chlastu, o ženských, o autech, prostě o takových běžných věcech, jako jo. A Borce se tak hrozně líbí, že říká, ty já se ještě skočím jednou převlíct, vole, jo, a vrátím se, jak to udělá, ne? Vrátí se. A řekne robotovi, že má IQ 50. A robot se jenom nakloní a pošeptá mu, tak co, zase budeme volit Fialu. Zrovna do toho přišel alert, vole. Ty, tak co, zase budeme volit FIA. Ty vole, 22 měsíců, ty vole, koukáš, že jsem tady s vámi docela dlouho, no? Tak jako asi docela dost, no. Docela dost dlouho. A má potom plot, chlapec. To je fano fašounek. Koubíš prodám ti ledvinu, játra a plíce za 1 milion, abych si mohl koupit nové auto a vonítka od Spinnera. To za ledvinu nestojí. No, ale za ledvinu asi nový auto nekoupíš, no. A vonítek si koupíš hodně, no. Jo, jo. To klidně objednám. Tu ledvinu? Ne, ty vonítka.
Ty vonítka, no právě. Máte jinak třeba 48 měsíců, já myslím, že ještě ne. Že dva roky ještě členství nemáme, určitě. Kurva, já jsem si vypl horu. Aký byl konec tipu? Tak co, zase půjdeme volit Fialu. Miro, už budeš streamovat já dnes? Já už asi nic nebudu, ty vole. Jo, jo, ten tady psal ještě Jirka Dědí, že spíš, tak se spíš z tankovýho praporu, vole. No? No? Já jsem to nečet. Vy jste spíš tankový pivo takhle, jo, jo, jo. Tak to je jednoduchý docela. Jaký jsou tady další nápady? Tankovej prapor, plechová kavalérie, co dál? Kalupáři! Nehasí! Já budu bohu žuml. Já budu ten, vole, jak tam s ním byl v tom, v té chalupě. Jak se jmenoval, kurník? Bohouš Císař, to je? No, něco, no, no. O, Savka bude ten zootechnik. Hovno, Savka bude, vole, ta fuksová. Jo. Babobřesky, vole. Já mám všechno na very height. Oši, slunce, seno, vole. No, četnický humoreský. No nebo, vole, no. Já budu, vole, já budu Ivan Trojan, vole. Proč mi ta navigace nevychází? Už vychází, dobrý. Nebo Luxy nepotřebuje 5 milionů litrů siláže. Michale Čápi štěbitali, že jsi natočil vlog s Michalem z 9R, je to pravda. Ty, kde to, že, kde na to chodíte? Otík Milan Koubiči, je ten, jak se o něj starala Savka Pai Doktor, vy jste se kuchal. Městičko má středisko, ano? Jo, to mě na Instagram, já vím. Kelíčová, bo. Černý barvy, to jsme tady říkali už. Co vyhrává? Kolik se dá, kolik jde dát do ankety to možností? Musí hodně. Ano. Tak je tam vypíš a třeba něco vyhraje. Já chci jen jednu lopatu. Na střechu? Ne. Tak. Tyhle, než to tam napíše, vej. Ty vole, tak já to musím, vole, aby to nebylo gra, aby to bylo gravaticky správně, ne? To bylo Matrix, vole. Co je to Matrix? Jsme říkali, chalupáři, plochou věč. To jsou písmenka nebo číslo? Černý baroni... Vesničku má střízková, nesmí chybět, samozřejmě. Černý baroni, plochová kavarie, chalupáři, co tam ještě bylo? O čtyři můžu maximálně. Vesničku má střízková. Ano, to mám. Slunce, seno. No to už měl někde dát. Topiče. Topiče.
Tak tam lítají ty procenta, ne, ty vole. Nevíš, co tam bude. Vojto. Tak já to nemůžu to, že to ten, že to Michal propálil, ale to je jedno, však o to nebo nic nejde. Tak to nebylo tajný, že by to mohl být i špion, že jo? Přesně, to nebylo tajný. Jasný, Jirko, měj se, čau, dobrá, díky, jsi přišel. A zdaj. Kurvi, nech spět byl Manička, vole. Stavka bude Manička. A píču, vole. To jsou naše koníčky. Hele, teď je to vyrovnaný, plechová kavalerie, vesničková cedíčková. Chybí tam dědictví, vole. No, tak... Hele, musíme udělat na každou sérii, musíme určitou tu, vole. No tak já si myslím, že na nějaký znovu zrození kolonie, vole, bude dědictví. Puhu. No přesně, ty co chtěl říct. Však nehovoří. Davide, nespí. Dobrou noc. A co postaví z prciček? Hele, to je takový to, my spíš jako rádi jako českou klasiku, víš. Přesně, to k farmingu moc je to. Jo. Jako chápu, že to, ale jako blbý jasný říkat zvolen jednou na hudebním táboře, víš, jako. Ty flér. Nebo asi. Kdyby tady Milan se požadal a řekl, že byl na Steve Lauderové party, víš. Jsem si strkala fletu do piče, co? A jednou na hudebním táboře, Nožky měl nahoře. Nedačili tam nějaká uprostřed plakový průh? Ale chápeš to, vole, že ty hry, co byla na hudebním táboře, už je 50, vole. No jasný. Cítím se starý, ty vole. Co ty, ale co ona se má cítit? Ty vej vás, no, já se cítím starý, vole. 64 hlasů, jo. Co? Že lidí je tady 183 a jenom 64 hlasů. Vylez toho gauča. Hele, já chápu, že na televizi se to blbě hlasuje, tak to vem telefon aspoň do ruky na tu minutu, ne? O, odjebni ho, ne? A při té příležitosti nám dej lajkando. No, nebo. Hálí, tak to jo. No, a ten huj. Zmizel, teda zbyl. Kdyby si Sagomora vanoší, my sotva dáme nějaký stream, tak bohužel nemůžeme říct, kdy co bude. Teď je sezóna a já nemám čas. Aha. Tak tu svadíš všechno na mě, tak řeknu rovnou, ne? No, správně. Předědictví je na kolonii. A Savko, ty jedeš kam jako? Snažím se vyházet poslední, ale my už nedáme kam házet. Aha. Máme naházeno. Kubiš, ve sně 8 merko, pojď se mnou tady, podrej to. Taky přijít. Taky já si ho podrej. Tak já si klidně vemu, ale nemám problémy. Dobře. Dobře. Já si vemu 3 metrovou sečku, Davidem, a budem set. To je nápad. Ten se to rozhodá, ne však, proč by nemohl? Máme s Davidem dělat kolejáky. Ten to. Ale tak nebudu jí dělat, tak vám to třeba i vyjde. No ve dvou to nejde. Jakože ne. Ty vladu, když nahraješ navigaci a přepeš to na automat, tak ty kolejáky to vyjde. A prvně musíš tu navigaci udělat, srovnat a pak teprve uložit. A pak to půjde. Ano. Já tomu nerozumím, ale asi jo. Já nerozumím, ale to víme. Brzo půjdu asi navštívit záchod. Oh yeah. No hovno, to si nějak celý. Cítím to v kostech. To nebyl jenom v kostech. Hezký.
Já bych taky chtěl Profi Plus. A nemám Profi Plus. Blbý, že? Jo, až Kubi přijede z 8, jak ti ukážu ten interiér. Čeho? 8. Nemáme, dvakrát jsme se dívali. No jo. Kvůli jaké kukuřici, no, přesně. Máš na hranou navigaci? Mhm, ale nemám ji uloženou. Taky ulož. To je telejvon. Tady už nějaká je? Taky, ale uloží. No. Pak řekni, já ti pak řeknu, co to je za navigaci. Hej, mi se přinahrála nějaká... Do píč, co to je? To je blbec, vole. Já jsem si přinahrál jiný. No tak to je v prdeli. To je v hajzlu, to je blbec, to je kuku. Ježi, jdete mu do ruky navigaců, vole. Počkej, nějak se to dá jakoby posunout ty linie, ne? Kurva, je takhle. Už to leze, dobře. Dej tam tady. 5 metrů. Neď já vím. No nevíš. Tak. Správně, už to bude fungovat. Slavku, a ty tím rozmezlujeme jako sítě. Jo, samozřejmě se připojte na naší než Discord. Ano, Vojto to tady poslal správně. Připojte se na Discord. Můžete na fotky ze hry. Uvidíš moje zelený pivo. Udělá videa ze hry, můžete dávat klipy z farmingu. Ale... Fotky, videa tam, můžete máte na tam na to růmky. Můžete tam spolu volat. Dám si vanu. Dej si sprchu. Ne vanu. A Soudě, ahoj, máme se dobře, jak máš ty? Od piva, z piva přišel? Nemám přes 6, mám, co kecáš, mám 5 metrů. Máš 5. Či nelakujte mě. Ano, mám Jirku voňavky. Máma, mám. Víme, Davide, my jsme normálně bez práce, no. To kecaj, jste mluví v osečkách. Jo. Ale 3 metrovka má set. No. Kdo ti vždy 3 metrovku? Já také mám malý traktor. Tak si kup to Magnuma. Nechci. To víš, že on naletěl 2 devítky a co mi jako tady? To je pravda, vole. Aha. Zhasni ty liney. Kuba mi nebude říkat, co mám dělat, vole. Nebude říkat, co já si mám udělat. To je hlavně, že tady je pronto. Pronto, ble. Pojď pak Savku, tak nám udělat nějaký fotky, chtěl bys Kubičem jezdit. Ne. Já jdu do vany. Jak do vany? Streamujem. No to je věc. Nemůžu jít do vany, jo? Ne. Nemůžeš. Ty, to rozhodně ne. Tak to je píč. No, David půjde set a já to... Prý udělí 10 kliků, no to určitě. Prý 10 kliků, chceš mě zabít. Že? Prý udělí 10 kliků, říkám, chceš mě zabít. Ahoj, Milane. Ahoj. To mi za můj poslední pruh, co jsem na mě připravený. Já jsem si ho vzal proto, abych věděl, kterou navigaci si mám nahrát, víš? Takovýhle závaží by se mi líbilo. Chat, hlasujte, ať tam máme dostatek hlasů, ať může vybírat, Savka může tvořit. On nemá v práci co dělat, tak...
kuráku. Uděje klik jako za v comebacku, no. Zatím vyhrává plechová kavalerie, čověče. Koukám na to. Pam, pam, pere, tam, tere, tere, tere. Jak si můžu na někoho kliknout? Co jsi říkal, Kobič? Jak to bylo v comebacku, ne? Můžeš mi říct, jak si můžu na někoho kliknout? Jo. Tak, ty vado, že bych si na bramburka, ne, v tuto hodinu už ne. Nejde si je dát to prase. Drž hubu. Smerko je tady. Nespamuj, Jirko, v klidu. Hlavně v klidu, vidíš, tady je 200 lidí a jsou v klidu. Tak buď taky v klidu. Kurva, čete, když vidíte, že máte emotitolik na Discordu, je to napsáno nahoře, komunikujte pomocí emotikonu a giftu, tak než že přijďte, napíše čau, nemám nervy. Takže čomákovi to doporučuji smazat. Ano, tam máte pravidla, taky se jí držte. Správně, správně. Pravidla se musí co? Dodržovat. Jenom jsou to, aby se porušovali. Tak. Pam, pam, piram, pam, pam, pam. Samozřejmě budu rád, pokud budete dělat z nějakých našich videí klipy nebo nějaký sestřihy. Můžete to klidně následně nám poslat, my to dáme klidně na TikToky, nebo to dáme na Instagram, označíme vás tam, že jste to stříhali vy. Jo, taky se dá. Je autový TikToky, debile. Co? Ty vole, to je koko. Co se? Ježiš, to je bůl. Co se? Od kdy autovej TikTok? Teď máme TikTok. Kávno, vole. Mrtvej ženy, vole, mrtvola v hrobě, vole, to je živě, nejživější. Jo. Prý tam jsou nějaký pravidla, jo, o čeho jsem je dělal? To je Milan úplně nasraný, jdi pičo, vole! Vojta se s tím sral, vole. Já si letit, ten se díky přišel, díky za podporu. Já jsem vám posílal skupin, jak jsem rozvalený přes kolem, tak. Musím no a to já slyším, že mluvíš někde z kuchyně. No přesně, vole. Jako, ty jsi mluvil o vaně. Tak jsem myslel jako, že jdeš do vany, ne že si tam rozložíš vanu, vole. Přesně. Na křesle. To je dobrá. Dobrou, no to je kokot. Co ty chlupatý nohy? Klidu, Vojto, v klidu. Ram pam pi ram pam pam. Vole, nelež tam a pojď nám radši udělat ty fotky, vole. Mě taky nefotí. Co ke zás nefotil? No kde, vole? Ty zvozo hnůj. Kde? Tak udělí novou linii, ne, Kubič? Cože? No co čekáš? Uděláme fotku, ne? A jo, promiň. Ale David, ten už je na jeho fotky, vole, díle, že udělám fotku. To máš 3 metrovku, jo? Yes. Ty vole, jak tu bych asi neutáhl. To je 6 metr, ne? Yes. No. Tak já ti budu držet palce. No lepšíš mu bude držet zlanou, vole.
Ne, tak zpomal, zastav, vole, jak můžu dělat. Jo, teď já to potřebuji trošku zajet, ne, dopola trošku. Já taky. Já fotím, běž do píči, ty kreté, vole. Já si to chci taky i fotit, volí mi prdé, Naňku. Vole, hlavně, že jsem musel sem běžet, vole. Nelez mi do záběru. Drž hubu. Hlavně, že mě nutí, vole. Počkej, já tam ještě zalezu dovnitř. Pojedem. Ať se od nás práší. Ale já bych si to rozmyslel, už nic fotit nebudu. Tak jsi úplnej čurák. Jo. Všechny mody jsou z modabu, ano, 90% z modu. Ten Johané, toho jsem našel ještě na úložtu, který už neexistuje. Já ti můžem lehká. Ne, asi. Ulož to rýb. Ulož to rýb. Kdyby někdo hledal něco, jakoby, tak doporučuji... Koubi, že já chápu, že ti to jde líp, ale nemusíte, pojedeš pak první, jo? Ne, já jdu chcát. Mám fotek, vole, že nevím, co s tím, jdu to na Facebook. Dej to na Facebook. To bude nějakým modem, že se to tak prevracají ty vlečky a všechno. No to je ta real, asi to vypadá. Oh. To je ten real. Dávčo, aj kolejáky set. To určitě. No si jo, i s kolejákama. A já nevím, jak se to nastavuje. Savka je to naučí. Jo, já už si to taky pamatuju. Jak... A je to hodně na počítání, jo. Pokud byste někdo hledal něco jako, že potřebujete stáhnout nějakou třeba starou hru, jako je Vietcom, která se nedá nikde stáhnout, nebo... Koupit, jo. Takhle, koupit, jo. Nedá se koupit už, Vietcom, třeba. Tak doporučuji stránku webshar.cz. To je takový jakoby takový oholenější ulož to. Ale najdeš tam jako toho hodně, no. Wow. A nějaký modní farming musím tam najít. A i do 13. Já to zavřel, no já jsem kreten. Prej, co je to ulož to? To je smutný. Takový smutný příběh. Přesně. Pej, odkud máš to osmerko? Jsem říkal, ulož to. No. A já jdu chcát. Říj si to. Pořádně vyklepej, vole. Však ano. Co tam máme na chatu dále? Píču. Pam pam piram pam pam param pam. Jste ještě něco nahraju akorát? Tak. Minuta ticha, ano, dáme minutu ticha. Tak jo. Dáme si bramburky.
Jo, a před chvilkou tady brečel, vole, že je pozdě, jestli bramu vlky nedáš. Jo, no tak změněj život. Jo. Pojďte, kde byl. Už jsou rozbalený. A pak bude brečet, ježiš, já jsem tlustý. To bude i tak. Přesně, já jsem tlustý tak. Já chci, aby ta hudba hrála do prdele. Para. Zkoušeli jste mapa karpatský vinko? Ano, hráli jsme s fanouškama. Jedeme dál. Ano, Savka míchá mi s mikrofonem máčku, ne takový, ne kuchař takový, no. Co to smelajte? Ona tlustý, já jsem zapojil do mikrofonu, jo. On a tlustý, snad pořádný musky, přesně. Překladu. Pořádný chlap. A. Víš? Já mám to občas nahraju. Co? Ale takže asi vyhrála plechová kavalérie. Takže teď už je určit, kdo co vlastně je. No, napište do chatu, kdo co je. Milan. Nepište, jestli jsem kokot, jo, to vím. Jo. Prý funguje, dej. Dál jsem jinak. Musí být odkaz, který ti umožní od dotyčného stahování, ale jako takové, jaké bylo uložit tutušní, nebo no, už nebude, no, bohužel, no. A spousta už k těm módům lidi ani přístup nemají k těm účtům, kde třeba nahrávají ty módy, že jo. 13 takový. To už je dávno pryč. Pravě chlapání metrák, no tak to je dobrý. Skoro splňuju. Máme, všichni. Přesně, to splňuju, to je v pohodě. Ty pořádku. Jaký, je to dobrý. A to si dám ještě jedno pivo. To by šlo. To by šlo. Milan Straka. Sávka Vít Kubánek. A je. Kubič byl s pískem, no. Ano, a i tak si, nazdar. Ten ještě žije? Asi ano. Já určitě vedoucí nejsem. Já určitě ne. Tyve, kdo hrál toho? Kdo tam co psal? Koubič byl, co je, co? Vít Kubánek, já bych měl být Vít Kubánek, jo. Taky něco jako agronom. Jo, já chápu. Já budu tak táta Holeček, vole, tak... Já táta budu táta Holeček! Co si myslíš do rajonu? Jo, SR z NESER! Ujva, Koubič Straka. No to ani náhodou, to je Milan. Proč zase já? Ty jsi to říkal, že chceš být ten největší hajzl. Já jsem ještě říkal největší blbec, ne největší hajzl. No tak to je to samý. Není, blbec... Dobře, ty budeš... Ne, ty budeš ten kurevník. Ty vole, to je ono. To je ono, víč. Jaký kurevník? Vilda Mulcinger, vole. Kurevník. A i tak snovu je člen po té plavíně tady, chlapče. Jak se jmenuje ten kurevník? Vilda Mulcinger, ne? Ty mi to zase jako, kurva. Hele. Všichni se tady furt ptáte na to osumerko. Tak. Se koukujte na Discord do sekce top módy, tam jsem ho dal. Není to top mod, ale fakt nevím, do které sekce ho mám dát, jako. Ale,
Má jednu výhodu. Je bez chyb. No. Milan pojízdná dílna. Ten zrovna, jo, vole. Ten by to víc kuril, jak opravdu. Tak já to rozebrat umím. Tak rozebrat, ale dokupí to už z toho fištrova. No. Ty agronomové jsou tady velmi nepřekážení jenom. Tak a. Davča bude kahovec, vole, jako předseda. No já počkajte kolejky, já nevím, či to dobré robím. Vidíte. Kde stáhnu zdarma FS20 s akcelačním kódem? Když to zaplatíš, tak se můžeš stáhnout. Když si to zaplatíš, tak na Giantsu rovnou. Naším... A když si to koupíš tady v tom odkazu tady důle, tak to bude ještě lepší, češi. Pak to bude úplně nejlepší, Ne, že by si ušetřil, ale dobrý pocit je výborný pocit. To se vyplatí. Savka takový typický předseda, který řekne, že hektary sedí. Ty vole. Když hektary sedí, ale sečka má jiný názor. Tududududum. Stavkovi na ty uvratí chybí běhej na str. Co? Tři plus dva rovná se šest. Jo. Tak to mě zajímalo, na jaký základě jsi začal uvažovat matematicky. Wow. Mě by zajímalo, kolik panáků stávali, aby ti to vyšlo. Dobrý. Pepa Tichý, teda Josef Tichý. Savka Tichý. Je tu pič. Hele, já bych byl ten, co měl hrozně rád to jídlo. To jsem taky. Nebyl to ten Jindra Kužela, nebo jak se jmenoval? Já nemůžu najít ale toho a jakoby Hartla, o to víte jako nějak. Prej Koubič byl kahovec, tak je to jasný. Kahovec. Koubič Jindra Kužela. Ne, asi jo. Já nejde jako pořádnou hudbu a nemůžu. Víš, to vždycky to říká Prej. Já jsem udělala buchty s povídlama, tak to mi moje žádný mistr světa. Takže byste si nerad tu chuť pokazil, že? Ta bábička. Jindro, udělala jsem králíka na smetaně, dáte si? Vidíš, já odsed nemůžu domů. Ne, v chalupáři mu furt vyvářela ty knedlíky, ne? Nebo co mu to vyvářela? Jo. 15. dubna závěrečky na téčko, ale stočnu nezatočím ani za rok nějaký rady. Doporučoval bych ti to naučit se do 15. dubna. Ale hoši, jsem měl autoškolu já, jo, tak já jsem dělal se spolužákem po odpoledňák, protože náš obor to měl v osnovách, jo. No a přišel tenkrát za náma ten učitel autoškoly a povídá, hele, a to je jednoho borca, jo. On je odsouvání úplně blbej, jo. Já jich potřeboval, abyste ho to trochu naučili, ne? Tak jsme si jako říkali, no tak hold mu jako řekneme, co jak má dělat, třeba to půjde, jo. Hoši, tak marnýho borca jste v životě neviděli. Chudák. No počkej. Ty mě necháš domluvit, chudák, vole, ty bys taky měl nervy, jo? No, on rozhodně ne. Ale on měl zacouvat rovně s pětitunou, jo? A mě... to bylo prostě, říkáme mu, doleva, teď doprava, doleva. Myslím, že tímhletím stylem ho to třeba jako naučíme, jo? Že mu prostě třeba řekneme a on třeba potom uvidí, jak ta tošna jako chodí. A třeba to půjde, jo? A my říkáme, doleva, teď doprava, zase doleva a on. Tak já mám točit, doleva nebo doprava? No a
Oši, ale jako to nic není jako jo, ono jako takhle to tak nějak šlo, jo, jak jsme mu to říkali, jak jsme mu přestali říkat, jo. Tak toho Oši to bylo konec. A spolužák mu říká, no, nevím jak s tebou, ale jako ono při závěrečkách budeš muset potom couvat tady jako za ty dílny, za roh, víš? A Borec, čak to je jednoduchý už, ne, to jenom zlomíš asi za rohem, ne? Čo? Borec, ty zacouval po vole 5 metrů rovně, vole, ale za rok by to dal v pohodě, to jenom zlomíš a seš tam, že jo? Není problém. Však právě není problém. Dejte mi lidi, já to udělám. No. Ani nevím, jestli ten řidičák udělal teda, no. Tak Zavko, dělej něco, jít tady navíc je sám, ty vole. Asi co se mu tam budou plíst, ty demente. Tak začni svojí, ne, tady další lineu. Proč? No dobře, dobře. Já už budeme tak končit, takže. Prej, ne jak jednomu vás, z vás nejvíc sedí vedoucí kuchyně, to Savka. Samozřejmě. Jak ze mě. ty jsi z hospody kachna, vole. No vidíš to, seriál Hospoda by se tam mohli taky někdy dát. Já budu babula, to je jasný, já jsem babula, hotovo, poši. Já budu doktor, vole, já budu právník, vole. A je. Právník, já myslím, že psychiatr, vole. To je dement. No a pan, pan domácí bude Savka, vole. Hezký. Jo. Ty nějaký poli prdel, ty Spartak Jaro Krajská. No proto. Jestli jsi skončil v roce 18 školu a Boris byl OZS, tak určitě ví, kdo to byl. Koubič? Ty vole. Ten Boris nebyl OZS. On byl OMG, vole. Ne, on byl z Prumky. On byl nějaký, co si kdesi z Prumky. 2018, já nevím, já jsem myslím maturoval 2017, to už jsem je říčák ráno hotovej, takže. Kupte Savkovi ten bílej Duster, ať je to jako správná kunda teda agronom. Ej, kujba. Ty počkej, já jsem říčák dělal myslím 2016 na traktor. Prej, Milane, jaký známky jsi měl ve škole, všechny? A jo, všichni účinkující vlastně nemají maturitu. To je čůrák. Hey. Tady mají jenom dva, vole. Prej a Milan bude baba Jirásková. to by se dělo, vole, protože to, co vám pije, to má zhruba tak sílu, možná ty fermintky ani ne. Co kecáš? Nekecám. Ale kecat umím dobře. Vy na mě vůbec nemluvte. Jo, jistě. Jo, vy na mě vůbec nemluvte, vy čuráci, skurvený. No, vole. Hlavně, že je stepen, vole, tam se stojí ve stínu, piču si jedna gnomskej, vole. Tak vlastně, ne. A líbí se mi ten, že říká, že bílej Duster, jo. A teď si vemte, že všichni agronomy mají ty auta bílý pomale. A přesně, Zavka taky. Hele, u nás jsou 4 agronomské auta a všechny 4 jsou bílí. No protože ty bílí jsou nejzákladnější, nejvyšší barvy, vole. Savka měl předtím bílou Dacia Ducker. Teď... Neměl jsem bílou. A jaká byla? Stříbrná. Ty pičo, to je úplně jedno, vole, furt to je světlý. Není, vej. No, kurva. A teď máš bílou Jetinu, vole, to je úplně jedno. Je úplně nejlepší, předtější. Hmm.
My máme výjimku jízdy dvoukolákem, co? Co to za blbost? Tak to je asi nějaká postižená, jako asi. To budete mi říct něco, jak někdo má na automat, ne, vole? Ne, asi úplně to samý, vole. Teď jsem to chtěl říct. Murá bůzka jako prase. Tak! Nejde to. A můžeme jít svářet, vole. To kecáš, Lemken to vydrží, vole. Ochu to. Hoši, poprvý, předevčírem se poprvý viděl letět radličku vzduchem. Jo, kterou? To, co mi upadla, když jsem jí udal o kamen. To taky jedeš, najednou to... Najednou vytáhneš kamen, najednou vidíš, jak se vypruží... Vypruží ta hokejka, na kterou jí máš, a najednou vidíš, jak radlička letí vzduchem, vole. No, to je... To je takový to, u nás to lité radličky, u nás lité rovnou kameny, vole. No to kamen u nás taky, to je normální. No nič, jedem už. Už? Nooo. On by to Savka po tobě vzal, ale on absolutně netuší, víš? On se bojí těch koleáků. Já jdu. Já jsem zpral jeden kolejek a no druhý zvůdnějšel. Ty škodovky jeme tady za půlka ceny vozu, ale hovno to, půlka ceny. Mi to dej. Seklo se to. Ty. Proč nebude to mapa veřejná? No, protože jsi tak auto rozhodl. Tak já jdu do tohle voňavý, ne? Ano. Ty jsi uložil navigaci aspoň. Ano, kdo, David? Počkej. Jo. Počkej, ukáž. Ale, ty, co to je za koleják? Já nevím, co to je. Ty vole. Všichni by bych obstalo postřikovači po vás, vole. A Michal Dufek, to já viděl, kde zlítat i vály vzduchem. Jo, když tomu moc dáváš, vole, jak co chceš. No, když to myslíš 25, tak se nediv. Ty, a ti to vůbec za včera vychází? Já nevím, co jsem robil, nechápeš? Jo, hoši, my jsme určitě neřekli, na kolik má dělat, vole, metru kolejáky, ale... Jo, to je nezaznělo dneska. Dobrý, já to dneska nezaznělo. Já jsem tam dal 18 metrů, nevím proč, ale... Počkej, to mi připomíná jako násobilku někoho. Nebudu zmiňovat. 6, 12, 18, 27, jak to vychází, vole. To ti musí být! A kolik teda ten postřikovač bude? 24 bych dal. Ty, já už nevím, jak si dělat ten režim, abych jel takhle. Takhle, no. 24... 6, 12, 18, 27, vole. To vychází. Já jsem včera zkoušel nějak ten cyklovač na ty kolejáky na Focusu. Nějak mi to nefunguje. Ne. Buď jsem byl BA, nebo vole ti, co ty tabulky dělali, protože já fakt nevím. To kdybych ty tabulky dělal, já tak to chápu, no. No tak, jako kdybys dělal u Hoša, jak možná, vole, ale... Prej, ale 6, 12, 8, 27 není, no právě, to není. Ale někde jsem to u nás slyšel, víš? Premier off. No? Co? No dobré, jdem. Díky za hru. Dobrou. Jasné. Měj se. Čau. Čau tě. Oj. Oj. Ty vole, i já přemýšlím, ale jak to se tvoje. Když jsi dělal 24, vole, tak to je na piču, vole, to musím dělat půlku, vole. No, tak dělej půlku, vole, jsi agronom, tak si to vyzkoušej, ty šulí, ne? Piču. No? No dělej, vole.
Dělej, vole! Ty čuráku, vole, co se ty vůbec ozýváš, ty pičo, ty tady sečku můžeš ani zapřáhnout, vole! Dělej! Dělej, teď, dělej! Dělej! No to je, ty, to se neviděl. Nebreč. Tak já počkám asi, než to doděláte a potom si to namrská. To je takovou píčovinu, mohu říct na ten Milan. No. Ano. Ne. Ne. Budete se divit, ale ne. Nebudeme rozabírat. Ty už koubej začínáš souvrat, jo? Cože? No ty začínáš už souvrat. Já už teď dělám takovou souvrat, já dělám právě už, no. Až se tam jednou doplíží nahoru. Tak počkej, začnu tady teda brousit souvrat. Agronom už je vráží, správně, ano, je už. Už, už se šponuje. Ano, se šponuje. Ty píš. Najedlo to ještě víte, uděláme asi tohle pole a končíme. Asi že jo. Aha. Stavka to má dlouho, no, to je pravda. Stavka to má ještě to v offstream teda, no. No a napište, jak se vám dnešní stream líbil, napište do komentářů. Dejte nám vidět. Jive, už tam budeš... On zase jede dolů, no to nejde. Tak já to potřebuji nejde dodělat, ne, jsi nezačal, ty. Já jsem nahoře, vole, pokud já vidím. No to vidíme všichni, jsi nahoře. Jednou jsi nahoře, potom jsi dole, to je život. To je život. To je šulí. Život, life, všechno je right. Já už jedu, neboj. To právě se bojím. Nebojíš se nic? Sliškou jste v balíku. Určitě. Někdy je v kulaty. No právě. Stream byl super, hlavně Savku v kolotoč. No, já přemýšlím, vole. Cože? Jestli nezačnu teda radši plochou. Až tady dám. Jednu. To je blbý, když vám někdo píše, ale vlastně musíte to po němu luštit, co píše, vole. To si připadám, jako když vám píšu já, vole. Něco? To někdy jak asi vypadá, ale... A otočíme se i na sousedovi z poli. Já mě vychází kole jak až takhle dole, jo, asi o to je jedno. Přesně, to je jedno. Přesně. Kde jsou policajti na hřbitově zakopání? Co? Tyvo, co je? Teď to nese, teď nedělá koleják, proč? Máš to na automat? Jo. To je potřeba si to vyrovnat, no? No já nevím, jestli toto, no, máme zaplý, ale nedělají se. Já vlastně nevím, na co vy vlastně ty kuliáky děláte. My zase jdeme Roudnickou a až je můžeme přihynovat, tak si tam ty kuliáky vyzrobíme sami. No, no změna nedobrá, díky, spíše, díky. Ne, proč mi to nedělá kuliáky zase do píči? To víš, no, každý dle svýho gusta to dělá. No jo, tak taky se pojď, co máš zapřáhnutýho, vole. No, Roudnickou sečku, stačí, vole. Nevím, oni kolejáky jsou vidět, ne, když je děláš. To nevím. Kdo ví jak.
Záleží na textuře. No, záleží, jaký David má texturu, no. Kubi, jak jsi na tomu? Ale měl bych to poznat. Ano. A i tak se dá, no. Jo. Odzatočíme hezky, poslední ten máme lichu. No to víš, že mi to nedělám, ty kolejáky, ty vole. Neumí, neumí. Ale ne, tak, taky se dají, na, tak asi dají, no, na ročičky. To v tom zase tím jako nedělá, víš. Ale dělá, on to asi není vidět. Na mapě to vidět asi nebude, ne? Bude. Není právě, no. Parapapaparada. To by dělalo dělat jako. Co? Že by to mělo na mapě ukazovat i potom předtím. Neukazuje to, ale David je tam, David je udělal. Už to bude za chvilku, už to bude mít hotový, no. Tak David je genius aspoň. Je jo. Mně to píše, že to dělá, ale... Nevím. Ahoj, Kubiš, ahoj. Ty vole, nevím. Je to zajímavé. Moc zajímavé. Parapa, kdo je autor mapy? David, jste jsi tam hrál. David LS. Jaké už tě jdu souhrat nahoru. Joho, vem jo. To. Vezmu to. Vem to. Yeah. Ten si to spadl kretem. Oši, jak uděláte navigaci, aby vám nahrala tým poli, kombajn nebo něco jiného přesně po kraji? Máte na to nějaký fígl, jak to nastavit přesně? Co ne? To neděláme asi. Přesně. Ale pohrát tým poli, pokud chceš jako navigaci, tak tam si dáš uchopit úhel terénu a většinou jakoby na ty rovné straně, tak jakoby ten úhel terénu je. A pokud to nevychází, tak prostě hol ten úhel terénu vypni. Tak. Jo, Oliku, si musíš zaplatit RTK signál, nechat si to udělat do kraje pole, přesně. Za v kostelí mutá, vole, jak... Ty kokot, to je jeden. Jak vítr v bedně, vole. Co? Jak vítr v bedně. Nevím. Já bych začal tím, říct džungráckou navigaci, táhnout si ty hranice z Elpisu. Jo. Tak. A budem doma.
A pak si můžeme bojit dále. Chyba. Mám zase ty 2 hektáry. Wow! Oh my god! Ah. Aha. Horš pronto, tyhle, to je stroj. Mhm. A koubit, chci si ho to pokecat? Jo, má drže piču. A to bylo asi na mě. Hromado promrdanýho masa. To bylo na mě? A co to je ta anketa na postavičky? Oliko si. Jdi spát. Když jsem ti tady, Tome, už jsem ti říkal, že je autor mapy, když jsem tady říkal už, David L. Les. Ale nic se tu o tom celou půl hodinu bavíme, mlho. Ježíš Maria, mané. No vidíš, Maričku, pojď v té impero, tak taky, taky moje postaví. Bo. Kde pak, kde hrál Sovák, vole, tam to bylo dobrý. No, Marku, zna ty s tím banánem, pomlč. A zrovna. Neboj, my teď už doděláme tohle a vypneme stream. Ještě vydrž, doufám, že ještě máš plnou baterku, vole. Ještě něco takhle dát, si špenát. Špenát. Ujedeme telesku blesku. Zdar strécu. Bleden. Máš 20% ti vyjde. Kecuji. Přesně. Můžeme jít do hajzlu. Jo, Lucky, super, ty vole. No a ty to nějak kolejak dělá, nedělá, ty vole. Kde? Mně to tady bliká kolejak, to nevidíš ty čárky. Co? Ne. Tak já nevím. Tak bychom to asi mohli ukončit, ne Joši? Taky bych tak viděl. Takže my vám všem moc děkujeme, že jste dneska přišli, že jste nás koukali. Už je ten někdo vydržel od začátku do konce, všem moc děkujeme, děkujeme za lajky, děkujeme za podporu, za nový členy. Děkujeme za lajky, všechno. Pokud chcete koupit něco na farming, tak máte v popisu, jestli chcete voňavku, tak na Instagram, na Spinner Farm. A
my se na vás budeme asi loučit brzy. Ty bude se na vás těšit brzy, to tak? Se budeme na vás loučit brzy, ano. To jsem taky jako se zarazil. Já už pletu. My se na vás budeme se těšit brzy, takže... Takže u dalšího streamu se mějte a zdar. Tady by mě přestat to hulit. Kdybyste chceli tohle osuměrko, tak je na Discordu. Není zač. Takže ahoj. Ahoj. Tak.